Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, čtenáře Aeronetu, zdravím vás v pátek, Black Friday právě končí, takže pokud jste nakupovali na Vánoce nějaké akce, tak doufám, že jste to třeba stihli. Za dva dny máme první adventní neděli, takže krásný vánoční čas, který si doufáme všichni v rodinném kruhu užijeme. I adventní neděle budeme zapalovat svíčky, adventní věnce a tak dále a tak dále. Takže zdravíme, ahoj VK. No ahoj Vítko, ahoj Petře, já vás zdravím, já bych to jenom jako trochu jenom uvedl na pravou míru s těma Vánocema, já nevím teda nakolik ty Vítku nebo přítelkyně nebo v podstatě někdo z tvého okolí chodí prostě teď zrovna, já nevím, po těch nákupech a tak podobně, my jsme byli jako jo se podívat a nikde nic, minimálně nic. Myslíš jako fyzicky? Protože já myslím na internetu spíš jako fyzicky mluvím samozřejmě. Tak no, jako tak. Minimální výzdoba jako u soukromých lidí, jako jo, vidíme na barácích, tak jako my taky, že jo, samozřejmě, ale tak jako to jo, ale v obchodech, nákupní centra, sem tam něco, nějaká výzdoba, to se vůbec nedá srovnávat s minulým rokem. No, jako kdyby přišla kultura od George Sereše, který řekl, že křesťanství je přežitek. Jasně. Řekl, že křesťanství je přežitek, George Sereš. A nikde, jako kdyby to byla ta cancel culture, to znamená zrušení Vánoc. No konec konců my se k tomu dneska ještě dostaneme, že samozřejmě, že se chystají lockdowny na Slovensku během Vánoc, chystají se lockdowny v České republice. Pokud vyletí číslo, primulovka vyletí nahoru, že? Primula number. Takže myslíte si, to jako to vůbec není jako žádná jako náhoda. Však teď začali vlastně lidi jako říkat, honem rychle si nakupte prostě na Vánoce, honem rychle, všechno bude zavřený. Teď mluvím tady o Německu, jako jo. Nevím, jak je to u vás. Fajn, my jsme možná trošku modernější v tomto směru, protože my jedeme vyloženě e-shopy, venku nechodíme po krámech. Já zrovna ty e-shopy nemám tak moc v oblibě, protože to je proces digitální ekonomiky a proces čtvrtý průmyslový revoluce, který vede k izolaci a k zavření lidí doma do izolace. Já vím, že to je pohodlný, že mnoho lidí prostě k tomu sklouzává, to je přesně to, co chtějí globalčeky. Proto znovu, já to zase se budu jako rozvíjet nějakým jiným tématem, než máme v plánu, ale jenom velice rychle. No, jasně. Globalčiky nikdy nedělají nic násilím. Nikdy za žádných okolností. Vždycky to nagojím, naháčkují takovým způsobem, aby to chtěli samotní gojím. Aby to oni sami chtěli. Aby to sami vyžadovali. Platební karty, bezkontaktní karty, automatické placení, zrušení prodavaček a pokladních v supermarketech, aby to bylo automatické. Všechno bezdrátově. Tohle to všechno, všechny tyto ty procesy, aby to jako lidem se to líbí, lidé to chtějí, ale bere jim to tu svobodu, bere jim to práci, bere jim to zaměstnání, bere jim to životní jistoty. Lidi to chtějí. To znamená, lidi chtějí ta éčka, aby to dobře chutnalo, chtějí ty glutamáty a zabíjí je to, degeneruje je to. O tom píšu zrovna v posledním článku ohledně georgijských poradních kamenů. To je přesně ono. Dobře, Vek, to všechno probereme v těch jednotlivých tématech, abych opravdu už začal tím tématem. Já jenom si to ověřuju, jako jo, že prostě jako cancel culture, rušení Vánoc, výzdoba je prakticky nulová ve srovnání s minulým rokem. Dostali jsme informaci od paní Karolíny z Floridy, taky mi napsala, že úplně to samé ve Spojených státech, skoro žádná vánoční výzdoba, nic. Všude jenom samý prostě roušky, dezinfekce a jako, že díky, že zůstáváte doma a že kompletně zrušený Vánoce, že jsou. Ještě jim za to jako děkuju. Jako jo. Tak, Veka, opravdu nestíháme. Já se omlouvám. Děkujeme,
to je prostě na, jako na nákupy. Tak já jenom jsem to chtěl jako, jakoby uvést, to dnešní téma, které zase bude velice vyhrocené, tak doufám, že se vám to bude tak nějak jako zamlouvat a že to zvládnete psychicky. Jasně, máme 4 témata, takže opravdu musíme trošku hodit kvalt. Opravdu nenechme se zkazit náladu těmito opatřeními, protože to jsou oficiální vládní opatření. Těšíme se na Vánoce, bude první adventní neděle, takže buďme rádi, že máme rodinu, že máme rodinný kruh, se kterou můžeme se těšit na Vánoce a na ty všechny rituály, které Vánoce znamenají. Pojďme na první téma. Na webu Českého telekomunikačního úřadu, jsem chtěl říct, Českého ČSU, Českého statistického úřadu, si někdo hraje na Bidenovu křivku v uvozovkách a manipuluje s grafy úmrtnosti lidí v České republice v jednotlivých týdnech roku. Graf za 40. týden nejprve ukazoval pokles úmrtnosti, jenže potom někdo zasáhl ze zhora a 40. týden z grafu zmizel. A po několika hodinách se zjevil upravený graf a 40. týden vyskočil nahoru a další 2 týdny přibyly s obrovskými raketovými nárůsty zemřelých. Aby to asi sedělo a souhlasilo s mediálním narrativem o smrtnosti COVID-19 v nemocnicích. A to všechno jenom pár hodin předtím, než Andrej Babiš oznámil plán na celoplošné testování na COVID-19 v České republice. Jenom náhoda, že někdo čaruje se statistickými grafy ČSU jenom pár hodin předtím. Ten plán na celoplošné testování má být od 20. prosince, k tomu se hned záhy dostaneme, ale jak se vlastně zjistili takové manipulace s tím grafem VK, protože to by někdo musel být nalepený online na ten graf každou hodinu a print screenovat si to s těmi časy, aby se to dalo takhle opravdu dokázat. Ani Wayback Machine nepořizuje mirror vlastně kopie toho webu v takovém krátkém čase. Tak jak se na ten podvod vlastně přišlo? No, Wayback Machine by pořizoval, ale na tom webu je instrukce, která vlastně v podstatě zakazuje skenování a ukládání do archivu nástroje Wayback Machine. Mě informovala. To už je takový zdrojový kód? Ano, je tam v podstatě instrukce, která vlastně dělá to, že když přijde bot na webovou stránku, tak vrátí jinou podobu stránky, než je fyzický člověk. Jenom detail, aby mi to tady vysvětloval. V podstatě každý prohlížeč nebo každý návštěvník má něco, čemu se říká web browser agent. To je hlavička paketová, která vlastně vás identifikuje, jestli jste člověk anebo bot. To znamená robot, který třeba indexuje stránky, bot od Google, od Yahoo a tak dále. Jo? To je bot. A když tohle to přijde na stranu... Já jenom tě přeruším, Petře, teda VK, Petře, máš tam zapnutý mikrofon, to se mi občas taky stává, bacha na to, jo. Tak, VK, pokračuj. No, chci jenom říct, že v podstatě jde o to, že když vlastně tohleto je zapnutý, to blokování, tak ten Wayback Machine má stejnou hlavičku jako jakýkoliv jiný bot, takže dostane na Snapu dostane úplně jinou podobu stránky, třeba nějakou starou. Tímhle tím se dokáže vlastně každá webová stránka chránit před tím, aby byla ukládána do Wayback Machine. Jo, tímhle způsobem. Úplně jednoduchým programátorským způsobem. Protože se identifikuje agent, to znamená hlavička člověka, který prohlíží. No, admin taky říká, jako jestli to máme zavedat. Říkám, ne, proč? Jinak ti lidi mají archiv, že jo? To je v pohodě, ale prostě některé weby jako to mají takhle zařízený, takže jde úplně jako vypnout Wayback Machine, úplně v pohodě. Jo, a nemají nárok. No, ale o co jde? Lidi prostě si dělají snapy, dělají si prostě snímky těch grafů, je jich spousta, i dokonce skupina na Facebooku, že stahujeme každých 20 minut, jo, že tam mají prostě 20 minutovky, dělají kopie, dělají snímky, jo, těch statistických webů. No, o co jde? Samozřejmě, že ten náš článek už zaregistroval ČSU, dal tam tiskové prohlášení a no jo, no, prostě, že jo, Česko se všecko. Mají tam vysvětlení, že ta statistika se může upravovat, protože se doplňuje zpětně průběžně. Dámy a pánové, to je možný jenom v Česku. Statistika zpětně upravovaná průběžně, to znamená 2-3 měsíce zpátky, no big deal, prostě jedeme
Jo, nevšimejte si toho. Takže dámy a pánové, víte, co je taková statistika? To je úplně k... A zase by to bylo potom vypípnutý v záznamu, takže já to ani nebudu říkat, víte úplně k čemu. A pokud je tohleto pravda, tak ta statistika je úplně o ničem, to znamená, tou nemůže nikdo argumentovat, tam si může 2-3 měsíce zpátky kdokoliv něco doplnit a říct, ta data přišla pozdě, jako sorry, jako je to, nereflektujte to, jo. A nebo teda se někdo dělá blázny a opravdu ta data jsou teda nějak aktuální, ale když zrovna v den, kdy premiér Babiš oznamuje, že se plánuje celoplošné testování, tak zrovna několik hodin předtím tam někdo změní průběh grafu. Původní graf tam byl jasně s klesající tendencí. Od 39. týdne do 40. klesající tendence se šup dolů. Když se díváte na statistiku ČSU, státního úřadu, tak si řeknete, no tak to přece musí být validní, to musí být poctivé, musí to být poctivé, tak ta data, ten státní úřad přece by si nedělal z lidí blázny a nevedl by nějaké pochybné, zvláštně, podivně konstruované, dodatečně pumpované statistiky, to, co to je nesmysl. Maximálně by se řeklo, dobře, tak ta statistika nějakým způsobem jako odpovídá realitě. A ne, vůbec ne. Vy tam přijdete 19. Že jo, náš čtenář, který nám poskytl teda to, že jo. Takže on přijde minulý čtvrtek 19. udělá si screen a mezi 39. týdnem a 40. je jasný pokles. Sešup dolů znamená pokles úmrtnosti, dobře. Potom tam přijde 24., to znamená teda ten týden v úterý, doufám, že to teda bylo úterý, 5, 6, 7, jo, asi jo, úterý, toto úterý. A přijde tam ráno, jo, jenom tak pro zajímavost. Ráno se tam podívá a co nevidí? Ten údaj, který tam byl v tom 40. týdnu, ten pokles někdo vymazal. Zůstal tam jenom ten 39. týden. Co se to děje? No, a ten samý den, 24. dopoledne, před obědem, se znovu podíval a zase to bylo jinak. Ten 40. týden tam se znovu vrátil, ale už neměl klesající tendenci, měl prudce vzrůstající tendenci a ještě za ně tam přibyly další dva týdny, 41. 42. s prudkým raketovým nárůstem. Zhruba hodinu předtím, hodinu, ČSU to doplnil, ten graf hodinu před vystoupením Andreje Babiše, kde oznámil plán na celoplošné testování na boží svátky, na Vánoce v České republice. Co si o tom máte myslet? Nikomu nic nevnucuju. Vůbec nic. Sami si řekněte, jestli toto je náhoda, nebo je to součást nějakých, prostě nějakých vlivů, že někdo něco na náhodou zrovna, že tohle to, že prostě krize, Ne, vůbec ne. Že jo, rozhodli, že jako bude nějaké uvolnění těch restrikcí pro živnostníky, co mají restaurace v České republice. To možná víte. Sice to vůbec nemá žádný vliv, že si můžou teď svobodně vlastně volit zavíračku nějak, pokud to není teda v tom zákazu vycházení od 9 někdy do 5 nebo do 6, nevím, jak to tam máte. Ale co tam jako udělali? Že uvolnili restrikce, víte pro koho? Pro herny a kasína. Já jsem si říkal, to je zase možný jenom v Česku. No proč herny a kasína, dámy a pánové? Otázka. No, herny a kasína jsou pračky na špinavé peníze. Všichni to vědí. Kdo tam pere špinavé peníze? No politické strany, které potom z toho financují své kampaně. Někde se berou peníze, potřebují je vyprat, takže pračky nemůžou být vypnutý. Však o tom hovořil, no, jak je to dlouho? Dva týdny zpátky, to samé ve Spojených státech, tenhle ten jejich expert Cuomo, že guvernér New Yorku, on tam zavřel kostely, že lidi nesmí prostě do kostelu a nejvyšší soud to zrušil, že to je neústavní. Jo, naštěstí tam mají normální prostě nejvyšší soud, neústavní, nejvyšší soud, Supreme Court, rozhodl 5-4, že jo, Amy Coney Barrett byla tou vážkou na jazyčku, takže to prošlo naštěstí, to znamená, že lidé mohou do kostelu v New Yorku, i když je tam obrovský lockdown zase,
pan Cuomo, že? Guvernér. No a bohužel takový nejvyšší soud nemají na Slovensku, kde mají zákaz chození do kostelů ještě i v této chvíli. A Bůh ví, kdy se ten zákaz uvolní. Takže tam nemají třeba takový dobrý nejvyšší soud, jako mají v Americe. No, ale to bych zase odbíhal někam jinam. Jenom chci říct, že kasína samozřejmě generují peníze, samozřejmě, že i daně, že jo, pro jednotlivé rozpočty měst a obcí a tak dále, tam je obrovský průtok prostě peněz. Takže trošku otevřeli prostě jako restaurace a kasína, že jo, kasína, herny. Ostatní musí držet hubu a jsou zavřený. To je opravdu, až je mi prostě trapný prostě to komentovat, protože jako lidi by měli s tím něco udělat a říct, tohle to prostě dělat vláda nebude. Jenže, chápete. Mohli bychom tady vlastně mluvit o tom velice dlouho, to znamená, co by lidé mohli dělat, co by vlastně, jak by se mohli aktivizovat, já to říkám pořád vlastně dokola. Lidé, kteří vlastně cítí, že je třeba něco udělat, tak prostě udělají nějaké rozhodnutí a prostě jdou třeba na tu demonstraci a uspořádají tu demonstraci a jdou tam nebo se dají do diskuze prostě zase s někým, já nevím, s příbuznýma, řeknou jim, je to takhle, snaží se prostě vysvětlovat, aktivizovat se. Každý může vlastně něco udělat v rámci svých možností, ale v každém případě je to obrovský boj s větrnými mlýny do značné míry. A to z toho důvodu, že vy už nemáte pravdivé informace ani od centrálních statistických úřadů, jako je ČSU. Vy jste se právě dozvěděli, když tam půjdete na ten jejich web, já tam ani radši pro jistotu našel, mě by se udělal špatně, se byl zvracel, nebudu si ničit prostě zdraví. Jestli, chápete, jestli máte statistiku a ta lze, tu lze, oni tam vysvětlují, že to lze zpětně doplňovat, jak to funguje, tak to jsme u blbých nad padvorku, kde startují motorku. Jo, úplně hotovo, vymalováno. Tam není potom třeba jako nic diskutovat. Zapomeňte na nějaké statistiky v tom případě. Úplně zapomeňte. Jsou naprosto irrelevantní. Ani to nemusíte snapovat, nemusíte to snímat, ty snímky. Protože pokud teda je to tak, že oni se tam můžou kdykoliv zpětně doplnit nějaká data. Třeba nemocnice v Horní Dolní, že tam mají neuvěřitelný bordel, ten ředitel je neustále nalitej, ten jeho zástupce, to je taková podržtaška, že jo, konkrétně jsme dostali. Nemůžeme ji jmenovat. Nemáme to ověřené, kdyby to náhodou byl hoax, aby někdo nekřičel, že to je hoax, ale prostě neuvěřitelný bordel v jedné nemocnici v kraji, no, že jo, no. A ani radši kraj nebudu říkat, pro jistotu, možná by to tam znali místní široko daleko. No prostě, chápete. Takže oni mají nějaké statistiky a oni to poslali o půl roku zpětně statistickému úřadu. Půl roku se na to tam vyto a poslali to statistickému úřadu zpětně. Chápete? Mají to posílat pravidelně, tam mají jako každý měsíc, že to mají posílat, neposílají. Takže k čemu jsou potom takové statistiky? Proč potom někteří jako politici se zaštiťují různými statistikami, že média, že TV Nova, Prima, další, že a podle statistik ČSU vzrostl počet úmrtí a vždyť pro Boha, jak oni to mohou vědět? Podle neustále nově doplňovaných chybějících statistik. Vždyť to je úplně jak u blbejch. To je něco neuvěřitelného. Jak je to vůbec možné? Statistika je od toho, aby statisticky zaznamenávala reálné údaje, které jsou dané a na které už se nesahá. Protože jinak se z toho grafu stává žužu, stává se z toho nějaká guma, nějaký sajrajt, který si můžete prostě v jednotlivých mřížkách natahovat nahoru a dolů jako prostě gumu od kalot a měnit si prostě charakter a výsledovku nějakých trendů, epidemiologických trendů. To znamená, vy tam máte pokles dolů a oni z toho udělají během hodiny, v den, kdy premiér vyhlašuje a oznamuje celoplošná testování, tak oni z toho udělají prudkej růst někam nahoru, že to letí jako Bidenova křivka prostě úplně někam do nebes. Takže pokud to je tak, že křivky se doplňují zpětně, tak no, hotovo.
bez komentáře, není třeba vůbec ani komentovat. V tom případě nemůžete věřit naprosto už ani nikomu, už naprosto žádným datům nemůžete věřit. V tom případě nemůžete věřit ani tomu, že vůbec někdo umírá. Což je zase velice relevantní, protože když tam vidíte ty data za ta uplynulá období v tom grafu, za uplynulé týdny a měsíce, tak tam vidíte, že až do toho nějakého 39. 38. týdne ta křivka úmrtnosti celý tento rok kopírovala minulý, předminulý, předpředminulý a předpředpředminulý rok. Žádná krize, žádné umírání, ani na jaře, ani teď. Teprve v posledních několika týdnech, to znamená, že to někam jako vyletělo prostě nahoru. Takže nemůžete potom jako na to reagovat tím, že tady je teda nějaká křivka, my to bereme jako něco, co je považováno za bernou minci a potom s tím někam půjdeme a budeme to prezentovat někde v nějaké televizi a budeme říkat, v České republice za ten a ten týden umřelo tolik a tolik lidí, protože to není pravda. Protože nemůžete se o ta data vůbec opřít. Protože můžete věřit tomu, že jsou to data validní a taky můžete si říct, že tam toho polovina z té republiky chybí. Protože někdo se jako neobtěžoval ta data nasbírat, nebo je tam nasáčkovat, nebo je vybrat od těch nemocnic, nebo tam se u nich v těch nemocnicích na to úplně vykašlali, tam se dělají nějaké vlastní statistiky, které potom posílají někam jinam, než je ČSU. To znamená, kde je teď ta chyba toho systému. Je to chyba v ČSU, nebo je to chyba v těch jednotlivých nemocnicích, nebo na úrovni ředitelství těch nemocnic, nebo za to můžou primáři jednotlivých oddělení, že tam mají neuskutečný bordel, jak někde v Turecku. To znamená, tohleto je jenom otázka toho, že je nastavený systém, který je naprosto nefunkční, který je dezinformační. Pokud máte statistiku na webu ČSU, kde oni tam teď ještě jako pro blbý napsali tu poznámku, že jsou to jenom průběžná data, která se někde objevují, která nějak přicházejí dodatečně, tak potom taková statistika je úplně k ničemu. Sami si z toho udělejte nějaký závěr, sami si řekněte, jestli je tohleto normální, jestli statistika, která se zpětně modifikuje a mění tendence a průběhy, jestli je to normální, aby to dělal nejvyšší státní statistický úřad a tvářil se, že je všechno v pořádku, anebo by někde měla nastat nějaká změna na odpovědných místech. To je otázka na vás, nad tím můžete prostě udělat nějaký elaborát. No, takhle bych ukončil teda to první téma, já myslím, že to je vyčerpávajícím způsobem, že jsem asi splnil tu kvótu, Vítku, ne? Statistickou kvótu, statistickou. No a že se pustíme do dalšího, no. Fajn, ještě do 8 stihneme druhé téma, potom tady máme ještě další dvě. Místo předseda vlády České republiky a ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček, ano, já jsem se nevzpomněl to jméno, Karel Havlíček, v živém přenosu propagoval za svými zády knihu šéfa Světového ekonomického fóra Klause Schwaba, ve které se ospravedlňuje osvobozování současných lidských práv, omezování současných lidských práv v zájmu budování nového a prý spravedlivějšího světového uspořádání v důsledku virové krize. Signálu si všimly stovky tisíc lidí, kteří netuší, že kniha propaguje posthumanismus a plánované odsunutí západního člověka do domácí izolace natrvalo bez osobního vlastnictví auta, na univerzálním nepodmíněném příjmu a bez kolektivní imunizace a doživotně odkázaného na vakcinační cykly. S těmi auty, k tomu se dostaneme v dalších tématech příští hodinu v rámci takzvaného Euro 7 dalšího vydání a tak dále, ale jak tam došlo k té propagaci knihy ze strany Karla Havlíčka, čehož si masově lidé všimli, co se vlastně stalo? No, co se stalo, tak před dvěma dny v těch hlavních zprávách televize Nova, on měl vlastně rozhovor, reportáž a odpovídal na dotazy novinářů TV Nova ohledně vlastně té epidemiologické hrozby a jak se budou znovu otevírat podniky, jestli se budou otevírat podniky a provozovny, takže odpovídal. Jenže nevím, jestli to bylo plánované, no každopádně je to provokace teda, je to majstrštyk, protože on vlastně, jak tam seděl
a měl tam vlastně ty vlajky za sebou, tak tam za sebou má vlastně i takovou knihovničku, takovou knihovnu. A v té knihovně, nevím, prostě má normálně zasunuté knížky. Jo, normálně zasunuté hřbetem jako takhle ven a takhle dovnitř, jako normálně. Ale jediná knížka, která tam je vlastně jakoby vystavená jako profilem přední stránkou, tak je kniha od Klause Schwaba, šéfa Světového ekonomického fóra COVID-19, The Great Reset. A to je globalistická bible, kterou osobně označila Angela Merkel za knihu, která je vzorem, jakým by se měla ubírat ona, civilizace. Ona řekla civilizace. Neřekla ani Evropská unie. Andělka řekla civilizace. A ministr průmyslu a obchodu, mimochodem místopředseda vlády, on má teď na starosti dopravu, tak tam prostě vystavuje knihu a tím vlastně vysílá takový ten podprahový signál, na čí straně stojí. To znamená, ta kniha, proč je tak důležitá? Klaus Schwab napsal v podstatě více knih, ale ty dvě hlavní, ta jeho předchozí, to je čtvrtá průmyslová revoluce, to je jeho první majstrštyk, kde popisuje proces nového světového řádu v rámci tedy čtvrté průmyslové revoluce, kde vlastně součástí toho je právě i ta digitální ekonomika. A ta druhá kniha, kde je tedy jako spoluautor ještě s jedním francouzským novinářem, tak to je právě tahle kniha COVID-19, Velký reset. A v té knize se v podstatě popisuje to, o čem já vlastně de facto píšu, anebo o čem jsem psal už někdy před dvěma roky, před třemi, v jednotlivých článcích, když jsem vysvětloval, co je vlastně sledováno tím nasunováním éry elektromobilismu a proč nesouhlasí energetická rovnice, proč je zjevné, že nebude dostatek elektřiny pro stovky milionů elektrických aut. A on v té knize na to odpovídá. Je to kvůli tomu, proč se nestaví stovky nových elektráren, aby se dali vlastně nabíjet ty stovky milionů těch elektrických aut. Z toho důvodu se nestaví. Protože ta auta se vůbec nebudou vyměňovat v poměru 1:1. To znamená, dneska ty stovky milionů aut se spalovacími motory se nebudou nahrazovat stovkami milionů aut na baterky, protože to vůbec není v plánu. V plánu totiž je, že lidé vůbec už auta, osobní auta, zdůrazňuje osobní auta k osobní individuální přepravě potřebovat nebudou. Ono se totiž zjistilo, on to tam rozebírá v té knize, že většina dnešních emisí produkcí CO2 NO, to znamená oxidu uhličitého a oxidu dusíku, že je vlastně generováno ze dvou pohybů obyvatelstva a ty dva pohyby je cesta z práce do práce a ten druhý pohyb je cesta za nákupy a v podstatě říká službami a požitky. To znamená, to jsou pouze dva druhy pohybu. A on tam vysvětluje, co je principem čtvrté průmyslové revoluce, proč je tak důležitá digitální ekonomika a proč všechny velmoci světa tak důsledně a tvrdě prosazují nasazování 5G sítí. On to tam vysvětluje. To, co chystáme, je jednoduchá změna prizmatu nahlížení na současný svět, kdy dodnes a ještě do dnešní doby platí, že člověk musí za prací svojí prací docházet, dojíždět. Toto se musí ve čtvrté průmyslové ekonomice revoluce, ve čtvrté průmyslové revoluce. To se musí změnit, tam píše, změnit. Práce musí začít chodit za lidmi domů. Že v novém věku už není možné, aby lidé dojížděli za prací
práce, musí dojíždět za nimi domů. Lidé už nebudou tedy v rámci čtvrté průmyslové revoluce jezdit za prací, budou mít práci doma. A nejenom oni, jakožto dospělí lidé, kteří mají práci, to znamená, když je to rámec rodiny, tak rodiče, ale i děti. A on říká, jsou tam vlastně dvě ty hlavní teze. Jedna teze je home office, případně on říká ještě i work office. To znamená, není to jenom úřednická práce, to je důležité. To je myšlenka, pozor, ta se musí rozvinout. On mluví i o work office. A work office je posunutá linie, kdy doma budete mít výrobní zařízení. To znamená, že soustruh, když jste ve strojírenství, soustruh vám přesunou domů. Frézu, CNC stroj, obráběc, přesunou vám domů. To znamená, doma budete mít work office, doma budete pracovat. A automatické systémy, které nebudou mít řidiče, to jsou ty autonomní auta elektrická, si vždycky pro tu vaši výrobu přijedou. Vy tam naložíte do toho auta to, co jste vyrobili za poslední den, dáte to na tu korbu a to auto samo pomocí umělé inteligence a GPS samo pojede po silnici bez řidiče a dojede do nějakého toho centrálního závodu, kde ty robotické stroje to sestaví. To znamená work office. Vedle toho tedy ten známý home office, ten je pro inteligentně pracující lidi, to znamená pracující inteligenci, to znamená úředníci, právníci, zaměstnanci bank, to znamená v domácím ofisu, home office. A ještě je třetí office, a to je edifice, odvozený od education office. To znamená vzdělávací kancelář, ale ve skutečnosti edifice znamená škola z domova pro děti. To znamená, tyto tři typy ofisů lokalizovaných doma jsou chystány v rámci čtvrté průmyslové revoluce. Díky čemu? Díky digitální ekonomice. Digitální ekonomika totiž řeší tu druhou věc, ten druhý pohyb. Cesta člověka za nákupy a požitky. I toto má odpadnout. Člověk si bude, jak jsi to říkal na začátku, Vítku, všechno objednávat přes internet a to zboží mu budou vozit autonomní systémy. Pokud to budou těžké zásilky, tak to budou ty pozemní autonomní vozítka, které jezdí po silnici sami. A když to bude lehčí, zhruba do těch 5 kilogramů, tak to poletí vzduchem pomocí dronu do nějaké vzdálenosti, jako to už používá teď Amazon ve Spojených státech a myslím si v několika dalších státech. To je úplně stejně. To znamená, to zboží znovu, ten koncept se znovu změní. Už to nebudete vy, kdo bude chodit za zbožím a jezdit za zbožím, ale to zboží bude jezdit nebo létat za vámi. Co to bude znamenat? Podle Klause Schwaba to povede k tomu, že člověk nebude muset už vůbec nikam jezdit. Nebude ráno muset jezdit do práce, nebude muset jezdit na nákupy. Celý týden nikam nevyjede. K čemu by tedy potřeboval osobní automobil pro osobní přepravu? Ptá se řečnicky. Čemu potřebujete? Budete potřebovat auto, když nikam jezdit nebudete. A tohleto je ta klíčová myšlenka čtvrté průmyslové revoluce. Člověk, který bude takto v podstatě, řekněme, ukotvený v novém světovém řádu, tak nebude nucený nikam jezdit. To znamená, nebude potřebovat auto. A to znamená co? No, nebude potřeba vyměňovat spalovací auta za elektrická v poměru 1:1. A spalovací auta dojedou, dojde jejich životnost okolo roku 2030 až 2045, mluví se o tom, budou úplně zakázána v různých zemích různě, oni pořád jako tak hledají nějaký ten rok, kde by se to tak jako dalo
aby to veřejnost zkousla. Reálnější je někde okolo toho roku 2035, tam někde. A potom, jakmile skončí auta na fosilní paliva, tak dojde k zajímavé situaci. Jelikož lidé se nebudou muset pohybovat z práce do práce a nebudou se muset pohybovat ani za nákupy, tak jejich potřeba na posunování a pohyb se omezí pouze v rámci města, kde žijí, nebo řekněme lokality, kde žijí, a to bude za účelem třeba návštěvy doktora, lékaře, případně nějakého úřadu, který v té době ještě nebude v rámci digitální ekonomiky online, protože většina úřadů bude převedená v digitální ekonomice do online. Budou zrušeny pobočky všech úřadů, všech státních úřadů, budou zavřeny, zrušeny. Zaměstnanci budou propuštěni. Většina z těch poboček, ti, kteří zůstanou, budou pracovat z domova jako státní zaměstnanci, opět znovu z home office. Pomocí počítače, pomocí kamery a mikrofonu. Normálně všechno bude převedeno dovnitř, to znamená do home office. A v téhle situaci dojde právě k tomu, že celá ta společnost, která vlastně bude tady tím způsobem izolovaná, nebude potřebovat auta k ničemu jinému, než jednou za rok někam na dovolenou. A teď. Ta dovolená se nebude realizovat osobní přepravou, ale bude se realizovat buď vlakem, autobusem, případně letadlem, anebo ta čtvrtá možnost v rámci čtvrté průmyslové revoluce, a to je jeden z dalších pilířů čtvrté průmyslové revoluce, a to je sharing. Ano, jistě už víte, co to je. Budete si půjčovat na ten týden, kdy pojedete elektrickým autem na Jadran, tak si půjčíte na ten týden nebo 14 dní elektrické auto. Jednou za rok to stačí. Na to, že jednou za rok pojedete po vlastní ose k moři, a to nepotřebujete vlastnit osobní automobil. To je naprosto logické. Nepotřebujete. To si ho prostě jenom půjčíte. A jak to bude probíhat? No, jako to probíhá už dneska ve všech velkých městech a metropolích. Já nevím, jestli si všímáte procesů, které probíhají okolo vás, ale určitě jste si všimli, že začala nová éra půjčování kol, městských kol, které si můžete půjčit, vzít za poplatek. Jasně, bike sharing. A teď už to nejsou jenom kola, jsou to elektrická kola, zdůrazňuju. Už to není našlapaň, že musíte těžce, že jo. Že to bylo to heslo, že jo. Kdo chce poznat, co je dřina, nebo když chceš poznat, co je dřina, kup si kolo Ukrajina. Takové to přísloví z 80. let se říkalo. Ale to ne, to už dneska neplatí. To jsou elektrická kola. Elektrická. A přibývají k nimi dokonce elektrické koloběžky pro ty hipstry, že jo. To znamená, těch elektrických koloběžkách jezdí to všude možně, po chodníkách a po silnicích a tak dále. To znamená, to je to teď moderní. A jistě víte, že se začnou půjčovat i elektrická auta. Číňané začnou dovážet sem do Evropy elektrická auta pro půjčovny. Pro člověka je moc drahý si koupit to elektrické auto, ale proč by si ho nepůjčil na 2 týdny jednou za rok? Jinak nebude potřebovat vůbec auto. Že jo, do práce chodit nebude, protože bude pracovat z domova, a na nákupy taky chodit nebude, protože mu to všechno bude vozit dron anebo autonomní pick-up. Takže v tom okamžiku, v té chvíli najednou nebude potřeba pro ta osobní auta, pro auta v osobním vlastnictví, nebude pro to důvod. Proto globalčiky nikde nestaví stovky a stovky nových elektráren po Evropě, které by jinak byly naprosto nezbytně a naprosto nezbytně nutné pro nabíjení těch stovek a stovek milionů elektrických aut, aby se nezhroutily energetické sítě v Evropě po připojení 5% automobilistů v Evropě.
5% by dokázalo schodit celou energetickou síť v současné době, kdyby se připojilo. Kdyby teď někdo rozdal nebo vyměnil, teď, v této chvíli. To bylo v televizi, to bylo velmi, velmi zajímavé. Já myslel, že to je víc, ale je to jenom 5%. Kdyby teď někdo všechna auta, kterých je 470 milionů v Evropě, asi zřejmě myšleno v Evropské unii, teď nevím, jestli to bylo myšleno jako celkově, jako Evropa i bez členských zemí, ale 470 milionů aut. A kdyby je někdo vyměnil za 470 milionů elektrických aut, tak z těch 470 milionů, kdyby se v jednu chvíli připojilo 5% na nabíječky, tak se zhroutí celá evropská distribuční síť. Okamžitě. 5%. Takže co to znamená? Znamená to, že se vůbec nepočítá s výměnou vozů na spalovací motor za elektrická auto v poměru 1:1. Vůbec se s tím nepočítá, dámy a pánové. Žádná auta v osobním vlastnictví v éře nového světového řádu nebudou. Nepočítá se s tím. Bude to nemožné, bude to vyloučené. Fyzikálně vyloučené. Bez minimálně 120, to jsem psal ten článek, minimálně 120 nových jaderných elektráren v Evropě, které by měly minimálně výkon Temelína, by to bylo nereálné. A ještě i přesto by tam musely být nějaké kvóty, jak velkým proudem se může nabíjet, protože to tam bylo zase znova, že kdyby to bylo tím nejrychlejším nabíjením, které teď jako je nějak ta novinka v Americe, nějakých těch 120 ampér, teď mám pocit přes 100 ampér, to obrovská rychlost nabíjení, ale kdyby to šlo tady tím velkým proudem, tak by ani těch 120 jaderných elektráren nových v Evropě nestačilo. Muselo by jich minimálně třikrát tolik. Až 360 nových jaderných elektráren. Bylo v tom pořadu s tím odborníkem. 360 elektráren nových jaderek. Dovedete si to představit? To by nikdy nebylo povoleno. Kolik lidí by protestovalo, vy nám chcete stavit tady jadernou elektrárnu, tady za našema humnama, tady to zase by, že jo, Rakušáci, zase traktory, že jo, hranice, že jo, oni tam mají ten Zetendorf, nebo Zetendorf, jak se to jmenuje, tam tu zapouzdrovanou a elektrárnu, kterou postavili a nikdy radši nespustili Rakušáci, že jo. Ale co je, chápete, to by neprošlo, to je nereálné. Takže k čemu to vede? No auta nebudou. Auta nebudou. Auta budou mít ti, kteří... A samozřejmě, k čemu to povede, když nebude potřeba pro tolik aut? No, že nebude možné v rámci tržní ekonomiky sesekat cenu těch aut na co nejnižší cenu. Protože kdyby ta auta se rozšířila, kdyby se začala prodávat, vznikla by konkurence. Velká, mohutná konkurence, tak ty ceny by začaly jít dolů, protože jako u normálně aut, že jo, na benzín nebo naftu, tak by vznikla konkurence a že jo, konkurence způsobuje snižování ceny, protože se snaží jakoby tomu zákazníkovi dát co nejlepší cenu za co nejmenší peníze, ale v případě elektrických aut to nebude. To znamená, ta auta budou pořád drahá. Nemyslete si, že to nějak bude prostě dramaticky zlevňovat. Jediný, kdo do toho může hodit takzvaně vidle a trošku to rozříznout, tak je Čína. Čína, pokud začne dovážet do Evropy elektrická auta, což teda jako už začalo, četl jsem zrovna článek, že teď přijela první zásilka do Velké Británie a pojede vlastně část té zásilky tady vlastně do Evropy a do Německa a tak to jsou taková ta menší čínská auta, teď SAIC se to jmenuje, myslím, S-A-I-C, nějak tak podobně se to jmenuje, a jsou to takové ty, taková ta menší auta, jo, taková ta, takové ty kompakty malé, ale záleží na tom, jako na té ceně. Ta cena, jak bude nastavená, určitě to bude lacinější než od Volkswagenu ID3, to jednoznačně, to
Já předpokládám to určitě minimálně o 10 tisíc eur, to bude levnější. Tak někoho to může přesvědčit, ale tam je obrovský, zkrátka, tam je problém s baterií. Malá baterie, malý dojezd, pomalé nabíjení, lidi to budou různě flikovat, různě přes prodlužovačky, různě podle toho, kde bydlí, že jo, když máte barák, tak to ještě jde, když jste někde v paneláku, který má 14 pater, tak za 13. patra dolů asi těžko budete nějakou prodlužovačku pouštět dolů ke svému autu, který ještě navíc nestojí dole pod barákem, ale asi 50 metrů na parku ještě naproti, že jo, s takovým provisem, že jo, taková asi zhruba 400 metrů dlouhá prodlužka. Takže to nemá řešení momentálně. To by museli města, obce udělat nabíjecí stojany. No ale pozor, oni je udělají, ale kolik? 4 na sídliště, kde je 800 aut. A potom se tam přetahujte s někým o nabíjecí místo. To nemá řešení. A proč tam nemůže to město třeba nainstalovat třeba 200 nabíjecích stojanů? No protože kdyby je tam dali, tak se tam připojí 50 aut a okamžitě klekne celá rozvodná síť. Nejenom v celém městě, na celém sídlišti a v celém městě, ale možná v celém okresu. Znovu, to nemá řešení. Všichni to vědí. To znamená, všichni se tváří, že ekologie, eko, bude všechno elektrické. Nebude. Nebude to kde nabíjet. Budou limity vydávané na elektrická auta. Limity. Víte, jak to bude? Vy se rozhodnete, že si pořídíte elektrické auto, ale než si ho koupíte, budete muset na úřad, který vám bude muset dát povolení. Víte, jako v Číně. Jo? To znamená, nejdřív povolení od soudruhu, že si můžete to elektrické auto koupit. A proč budete muset mít to povolení? Kontrolní otázka. No protože kdyby si ho mohl to auto koupit každý, tak by to ohrozilo národní bezpečnost, energetickou národní bezpečnost. Lidi by se připojili v jedné ulici k nabíječkám a spadla by distribuční síť. Takže úřady to budou muset regulovat prodeje elektrických aut. A to taky dojde. To bylo právě v tom pořadu. Ten odborník říkal, že jsme od toho vzdáleni asi tak 3 roky. Od situace, kdy úřady budou muset regulovat prodeje elektrických aut, protože místní sítě distribuční nebudou zvládat nápory nabíjení ve večerních hodinách především. Když přijedou lidi z těch prací, do kterých ještě musí jezdit, protože ještě ta digitální ekonomika nefunguje. To znamená, vidíte, to je komplexně provázaný problém a vy se nám potom podíváte někde na nějaký pořad, někde na nějaké české televizi, kde prostě mluví o nějakých o budoucnosti elektrických aut a mně to připadá, že tam mluví jenom úplný naprostý diletanti, kteří vůbec nechápou, že za těmi elektrickými auty tam to není o těch bateriích, to není o té ekologii, to je o tom, kde se vezme ta elektřina, ta energie na dobíjení těch obrovských kvant elektrických aut. Kde se to vezme, aniž by to schodilo rozvodné sítě. To znamená, tady ty otázky si kladou jako odborníci, kteří do toho vidí. To znamená do takzvané té energetické rovnice. Rovnovážná energetická rovnice. To znamená, kolik můžete mít elektrických aut na jednotkovém území, to znamená v nějakém vyčleněném prostoru, aniž by to zhroutilo místní distribuční síť dobíjení. A jak rychle, nebo jak pomalu, lépe řečeno, můžete nabíjet, aby to nemělo vliv na energetickou rozvodnou síť. Takže to není budoucnost, která je určená pro osobní pohyb. Z tohoto důvodu počet elektrických aut v osobním vlastnictví bude těžce limitován, protože to bude jednak nezbytnost, ale jednak nebude důvod pro obyčejného člověka, který bude izolován doma, aby měl vlastní elektrický automobil, protože nikam za celý rok jezdit nebude, s výjimkou právě toho místa někde v tom létě,
kdy jede na tu dovolenou a bude mít spoustu jiných alternativ, než je osobní auto, a když zvolí osobní auto, tak si ho půjčí z té půjčovny na těch 14 dní. A tím to v podstatě bude jakoby vyřešené z pohledu globalčeku. Z pohledu osobní svobody to bude tragédie. Tím vznikne nevolnická společnost. Tím bude v podstatě ukotven vznik neofeudální společnosti, neofeudalismu. I když trochu v jiné konjunkci, než bylo ještě v 18. století. Tehdy neofeudalismus vycházel z takzvaného robotního práva, právo roboty, kdy šlechta mohla vyžadovat práci na polích od místního obyvatelstva, nemohli se stěhovat do měst. Potom toleranční patent to zrušil, ale tohleto je v podstatě jakoby obdoba feudalismu, ovšem vy se nebudete, ten pohyb bude změněný v tom, že vy se nebudete moci pohybovat kvůli tomu, že to nebude potřeba. Ne, že by vám někdo bránil, ale protože pro vás nebude potřeba se pohybovat. Vy budete mít práci doma, vy, za váma zboží bude lítat a jezdit, možná jednoho dne i běhat. To jsou ti androidi, kteří chodí, připomínají lidi, vypadají jako roboti, ale chodí, normálně umí chodit. Takže i to je ta možnost. A budou vám donášet balíčky a tašky s nákupama přímo k domu. Jo, vám přivezu. Takže nikam jezdit nebudete. Nikam chodit nebudete na nákupy, nikam nebudete jezdit za prací. Všechno budete mít doma. Vaše děti to samé. Budou doma. No, k čemu to povede? No, povede to k tomu, že se nikdo s nikým nebude stýkat. Klesne velmi významně obrovsky porodnost v západní civilizaci. Proč? No, protože se nebudou navazovat osobní živé fyzické vztahy. Zůstanou jenom ty virtuální. Obrovsky se sníží porodnost západní civilizace. Co se ovšem rovněž sníží, tak je imunizace obyvatelstva. Takto izolovaná západní civilizace, která se minimálně bude stýkat, si nevytvoří kolektivní imunitu ani na ten nejobyčejnější vir, proti kterému jsme všichni normálně odolní. To znamená, nikdo se nebude s nikým stýkat a imunita se předává jenom tím způsobem, že lidé jsou v jedné místnosti, jsou ve své blízkosti a jak mluví a kašlou, tak vlastně ze svých úst vypouští ty aerosoly, ty kapenky s těmi viry, které potom druhý člověk nasává a tím se imunizuje. To je ta přirozená, říká se tomu, kolektivní imunizace. Tak to funguje. Když lidi takto izolujete, nebudou se moci mezi sebou imunizovat. A povede to k tomu, že když jednoho dne budou muset někam fyzicky vyjít, někam prostě na nějakou cestu vyrazit za nějakým účelem, tak těžce onemocní a budou v ohrožení života. Protože zrovna někam, kam přišli, tak se tam nadechli něčích prostě virů a nemají na ně vytvořenou imunitu. Normálně by to s ním ani nic neudělalo, ale protože nikdy za posledních 5-7 let nebyli v kontaktu s nikým, byli někde prostě málo se stýkali naživo, tak okamžitě onemocní, no a můžou i zemřít. Takže aby nezemřeli, aby mohli čas od času vyjít ven, co budou potřebovat? Budou potřebovat ochranu v podobě vakcíny. A v podobě pravidelných vakcín. Každý rok. Protože když si lidé nevytvoří imunitu přirozeně, to znamená tou kolektivní imunizací mezi lidma, tak tu imunitu jim bude muset někdo uměle dodat. To dodá ta vakcína. Jenže ta vakcína se může postarat i o jiné vedlejší účinky, jako třeba je nechuť nebo ztráta zájmu o sexualitu. To je právě ta věc, která se objevuje no, už delší dobu ve Spojených státech při očkování na chřipku. Že se zjišťuje, že lidé, kteří jsou pravidelně očkovaní ve Spojených státech na chřipku, tak ztrácejí zájem o sex.
čemu to vede? No, k nezájmu plodit děti. Vede to ke snížení populace. Navzhledem k tomu, že statistika v Americe je zajímavá, že přes 70% lidí, kteří se nechávají očkovat na chřipku ve Spojených státech, jsou běloši. To je zajímavé. Běloši. Takže k čemu to vede? No ano, vede to samozřejmě a povede to ke snížení porodnosti bílé populace. To znamená, tohleto jsou všechno jenom procesy, které se schovávají za tím komplexním plánem čtvrté průmyslové revoluce. I takovéto detaily, což ani nejsou detaily, to jsou důležité věci, ale tohleto všechno má souvislost. A proto vy, když vidíte ministra průmyslu, jak promlouvá k lidem a má tam knihu od Klause Schwaba, který tohleto všechno, o čem jsem teď hovořil, v podstatě vysvětluje a přednáší na svých přednáškách na Světovém ekonomickém fóru, tak by někomu konečně mělo teda zatrnout. Jaké máte představitele? Jestli hájí zájmy národa, nebo jsou to takzvaní kandidáti globalistů? Prosazují zájmy globalizace v dané zemi. No, to je samozřejmě, že tady všichni už do nás poslouchají pravidelně, tak vědí a chodí i noví posluchači, kteří v tom třeba ještě nemají přehled. Tak jenom těm můžeme zopakovat, že pokaždé vlastně, když skončí volby, tak zjišťujete, že se vůbec nic nezměnilo. A že z různých slibů se tak různě, různými konstrukcemi stávají nějaké jiné konstrukce, kdy najednou v podstatě z vystupování z EU se stává reforma EU, kdy jsou takové, tam, kde byla dříve podpora alternativy, tak najednou se objevují postoje proti alternativě. Tam, kde byste to nečekali, vznikají parlamentní komise proti hybridním hrozbám. 3 roky se o to snažili, aby to prošlo v českém parlamentu. Jakub Janda z Evropských hodnot, nešlo to, nepodařilo se to prosadit a podařilo se to teprve až teď s pomocí jediné takzvané vlastenecké strany, která proto jednomyslně zvedla ruku. A potom vlastně se, jako, pokud jste trochu naivní, tak vám to dochází delší dobu, ale mezi nima není vůbec žádný rozdíl. Všichni jedou globalizační objednávku. Všichni, kteří se dostali do parlamentu. Všichni do jednoho. Naprosto do jednoho. Není tam ani jeden jediný vlastenec. Ani jeden, kterého bychom mohli definovat a říkat, on je rovný. On nehlasuje pro podporu Izraele, pro podporu okupace, ať už jsou to Golany, anebo je to v podstatě břeh Jordánu, tedy takzvané pásmo, nebo ne pásmo, ale západní břeh Jordánu. Podpory různým zbraňovým zákonům, které likvidují domobrany. Hovořili jsme o tom. Poslouchali jste to. Vidíte, že ten výsledek je jasný. A vy byste očekávali, že v podstatě tohleto se nikdy neobjeví od nějaké strany, která v podstatě vzešla svými hlasy od alternativních voličů. Když strana, která vyjde hlasy od alternativních voličů, jednomyslně hlasuje pro založení komise proti hybridním hrozbám, která se má zabývat právě bojem proti alternativním zdrojům a alternativním voličům, alternativním čtenářům nebo čtenářům alternativy. Tak co to znamená? Co je to značit? Je to debili? Ti, kteří toto prosazují. No ne, nejsou. Nejsou. Oni jsou pouze jejich. To znamená čepce zástěry. A proto se nemůžete divit, že vidíte místopředsedu vlády, který má za sebou knihu jednoho z největších globalistů. To znamená proces nasunování čtvrté průmyslové revoluce, digitální ekonomiky, mizení vánočních výzdob pod rouškou covidového boje proti epidemii všude,
chystání celoplošných testování na boží svátky, neznabozy, antikristi, před Vánocemi, 20., že se nestydí. Chápete? Popření Krista. Antikrist na stolci ve Vatikánu. Taková neštěstí, která postihla národy křesťanů. Co s tím lze dělat? Bylo dopuštěno. Když člověk dopustí, i motika spustí, ale lidé nemůžou klesat na mysli, musí prostě se snažit zachránit to, co mohou a to, co může každý zajistit a v podstatě zachránit, tak je vnitřní kruh rodiny. Nedovolit pronikání globalizačních procesů do vašeho rodinného kruhu. To znamená procesy na prioritách, propaganda z televize, z mainstreamových televizí, propagandy z různých Netflixů, různé závadné tiskoviny, různé dezinformace, různých mainstreamových kanálů, různých signálů. S kým se stýkají vaše děti, jestli jim náhodou někdo něco nenalývá do hlavy, co jim říkají ve škole. To znamená kontrolovat všechno, to znamená chránit ten vnitřní kruh. Není toho, nemusíte toho dělat moc, stačí tohle to dělat. A i tak budete mít, nebudete vědět, kam skočit. Protože je to tolik, že jenom hlídat a sledovat věci, které jdou po krku vaší rodině, to je skoro nemožné to uhlídat. To znamená, my vám můžeme otvírat oči. To znamená, vy si nás poslechnete, vy si nás přečtete, ale tu akci, tu konečnou akci musíte sami přinést. To znamená, jak naložíte s těmi informacemi, jak je využijete ve své rodině, ve svém okolí. A musíte najít sami cesty. Těm lidem, pokud jsou to členové rodiny, tak i k ním samozřejmě. Protože i oni už jsou v nějakém stavu přeprogramování. Ať už chodí do pracovních procesů, jsou v práci, jsou dospělí, nebo jsou to děti nebo vnoučata. To znamená, jsou nějak naočkovaní, naindoktrinovaní z těch vzdělávacích ústavů, které navštěvují už nějakou dobu. Tam máte ty dluhy. Tam máte ten nedostatek. To znamená, pokud někdo se ptá, co máme dělat, tak takové ty demonstrace jsou třeba až na někde na dalším místě, ale první je vlastně ten vnitřní kruh rodiny. Ten prostor, ve kterém vlastně přímo sídlí národ. Protože když proniknou globalizační procesy do rodiny, do vnitřního kruhu, je konec s celým národem. Takže já bych tady to uzavřel, to bylo naše druhé téma, to bylo trošku delší. Dáme si jednu přestávku, Vítku, sice opožděnou, nějakých 7 minut, a potom se pustíme do dalších těch 2 témat, které nám ještě zbývají. Jasně, možná je propojíme, VK. Já se tě jenom zeptám, protože už budeme mít přece jenom 8:30, kdybych mluvil, já nevím, 2, 2,5, 3 minuty. Zvládl bys to, nebo si dáme opravdu tu pauzu? Musíme si dát pauzu, no, protože já jsem přiletěl a to vůbec ani jsem se nenájec, takže tak. Dobrý. No. Tak fajn. Já tady jenom přečtu pozdrav, můžeš jít v pohodě. Já tady jenom přečtu pozdrav před písničkou. Mám tady pozdrav od Alenky. Jenom pozdrav a informace z New Hampshire ve Spojených státech amerických. Stát New Hampshire. Tady je vánoční výzdoba v plném proudu, rozhodně větší než loni. Věnce ve městech i lidi už si dávají před domy stromečky s baňkami a světelkami. Krásné, to máme radost, aspoň něco. Takže čím méně levičácké gerily neoliberálů spolu s globalisty budou utlumovat výzdobu antikristi na těch oficiálních veřejných místech, v obchoděcích a tak dále, tím více lidé to budou vyrovnávat u sebe. Takže dělejme vánoční výzdoby, vánoční atmosféru a posilujme společně krásnou předvánoční i vánoční atmosféru. To bylo všechno pro tento vstup. My si dáme písničku. Naším hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz Man VK. Spolu s ním jsme tady. My ve studiu, Vítek a Petr Václav, my vás zdravíme, přejeme hezký večer. Petře, dáme se písničku, 2 písničky a potom budeme pokračovat dál v takovém mini dodělávce do té 9. hodiny, kdy stihneme 3. a 4. témata, spojíme je do 1. Takže hezký večer všem. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio.sv/studio/tapinradio.
Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak trochu expresivní závěr té muzikantské vychytávky od Žlutého psa. Vítku, jak pak jste na tom, ta písnička byla za dvě časově, tak už jste na chystaní? Ano, ta písnička byla 18 nebo bez dvou za 20. Jsme tady a doufám, že nebudeme tak expresivní. Seš tady i ty, VK? Tak VK tady ještě není. Já myslím, Petře, ale když načnu ta témata, tak VK se do té doby vynoří z hlubin, virtuální hlubin internetu jich, takže já začnu ta témata, protože já si myslím, že je dobré je propojit, protože oni spolu tak trochu souvisí a VK to v podstatě načal i v rámci té dvojky ohledně globalizačních tendencí a příprav v rámci izolace lidí do domácnosti, v rámci zániku takzvaných spalovacích motorů, přechodu na elektronizaci, na digitální společnost a tak dále a tak dále. A tohle téma v podstatě souvisí i v rámci těch vakcinačních cyklů, které se chystají provést. Protože pokud si nenecháte do těla vpíchnout vakcínu, nesmíte do našich letadel. Australský Qantas jako první letecká společnost na světě zavede orwellovskou leteckou přepravu, jakou jsme ještě nikdy nezažili. A neprojedeme se ani novými automobily. Ursula von der Leyenová představila emisní normu Euro 7, což bude znamenat likvidaci automobilek v Evropě, protože elektromobily nikdo nekupuje a prodávají se jen díky dotacím, ale na ty většina států Evropské unie ekonomicky nedosáhne. Vize digitální ekonomiky a čtvrté průmyslové revoluce s člověkem jako otrokem a vězněm, který se nebude moci svobodně pohybovat a cestovat bez dozoru ani po vlastní ose. Tady můžeme předpokládat, že australský Qantas je jenom vlaštovkou, která zase zkouší lidi, co všechno si až necháme líbit. Je to stejné jako s tou emisní normou Euro 7. V podstatě je to téměř hotová záležitost a s tím souvisí vlastně i vyhlášení čínského prezidenta, protože ten vyzval k zavedení mezinárodního trasovacího QR systému v mobilních telefonech pro cestující na celém světě, který by umožňoval využívat big data nazbíraná pomocí modulů a senzorů v chytrých telefonech a podle toho by vytvářel semafory pro stovky milionů cestujících podle vzoru čínského sociálního kreditu. Ten jsme tady široko sáhle probírali, tuším, na konci roku 2018 a o tom si můžeme najít na internetu dost a dost. Bez té aplikace by totiž nebylo možné překračovat hranice, nebylo by možné cestovat letadly, vlaky, autobusy, loděmi ani taxíky. A pokud bychom aplikaci zabránili v přístupu k těm senzorům a modulům v telefonu, okamžitě bychom tím aplikaci znehodnotili a byli bychom považovaní za netrasované osoby. Vznikne tak celosvětová databáze obyvatelstva pod záminkou trasování zdraví. To je právě to trasování šmírování pomocí e-roušek, které si 1,5 podle nějakých údajů, které jsem naposledy si uměl, je to ještě více už teď, jo? Ale naposledy jsem zaznamenal 1,5 milionu obyvatel České republiky si nainstalovalo šmírovací e-roušky. VK, jsi tady už? Tak VK tady ještě není. Já jsem se chtěl právě zamyslet nad tím, jak by fungoval ten QR systém, aby si to dokázal běžný laik představit na nějakých příkladech z každodenního života. V podstatě se jedná i o to, když třeba se jdete v Číně, v Pekingu, nebo v jakýkoliv větších městech, koupit, já nevím, lístek na autobus, zaplatit taxíkem a tak dále. Prostě pomocí hotovosti tak téměř už tam nic nekoupíte, protože všechno vykoupí aplikace v mobilech v rámci QR kódů, dokonce i mnoho automatů na kávu třeba, takových těch obyčejných automatů, tak tam už funguje na čtverečkové kódy, na QR kódy, stejně třeba jako taxíky. Jo, už jsi tady, super. Já to tady se snažím natahovat. Taxíky třeba v Číně fungují na Uber aplikace a normálně, když zamáváte na taxíka, tak prostě ho nezastavíte, stejně jako v hotovosti nezaplatíte a tak dále. Já jsem se tady VK zamýšlel nad tím, jak by fungoval ten systém QR systém v rámci čínského kreditního sociálního systému, aby si to dokázal člověk opravdu reálně představit v rámci toho, co vyhlásil čínský prezident. Ta představa je v podstatě odvozená z toho, že se budou shromažďovat data o všech vlastně cestujících, kteří budou
kamkoliv cestovat. A je to myšleno zatím tedy jenom jako na cestování. Problém je v tom, že ten trasovací systém nebo ten sledovací systém je v Číně už tak daleko zavedený, že v podstatě to prohlášení čínského prezidenta se dá jakoby přeložit v tom smyslu, že chce exportovat zkušenosti z Číny se sociálním kreditem ven do ostatních zemí. A ta reakce jako je zatím jakoby dvojaká, taková dvojznačná, protože to, co probíhá v Číně, je ještě stále jako hodně přes čáru i pro mnoho jinak velice liberálních, až bych řekl progresivisticky levicových evropských politiků, ale i pro ně je to už třeba, oni by sami třeba proto byli, jo, to je něco jiné, ale pro jejich voliče to je ještě neskousnutelné. To jsou právě ty věci různých tak detailních sběrů informací, jako je třeba, co nakupujete, a to se zanáší potom do státní databáze v Číně. To je v rozporu s evropskými paragrafy o soukromí a tak dále, ochrana soukromí a tohle. To by bylo dokonce v rozporu s současnými ještě tedy stále platnými evropskými zákony. To znamená, oni se na to zatím dívají jako takovým dvojakým způsobem, že zatím, jako oni řeknou, asi spíš jako bohužel, jo, bohužel zatím to nejde v Evropské unii, ale určitě se tím budou inspirovat a do nějakého takového holportu půjdou. Protože vy jste určitě zaregistrovali, a to vezmeme asi do jednoho tématu, ten Qantas, že jo, předpokládám. Vítku. Ještě jednou, já jsem tady měl drobný výpadek VK, já se omlouvám. Že to vezmeme ze jedné vody na čisto s tím Qantasem. Jo, protože samozřejmě, to má... ten Qantas, no, já jsem ho zmínil předtím, to si tady ještě nebyl, takže v pohodě, no, můžeš pokračovat. No. Jenom chci říct, že právě Qantas ukazuje ten způsob, že znovu, určitě to sledujete vlastně, co se děje na Slovensku, sledujete vlastně ty procesy, oni se učí. To znamená, i na Slovensku jste viděli, že nebylo to povinné, to testování, nebylo povinné, bylo dobrovolné, ale v důsledku konečného stavu, faktického stavu věcí, bylo povinné. Bylo vynucené, protože jinak by lidé nemohli chodit do práce bez toho modrého papíru, který tam měli vydávaný po absolvování toho testu, tak bez něho by nemohli chodit do práce. A proto podle těch informací se toho testování zúčastnilo v uvozovkách dobrovolně 93% Slováků. 93%. No proč? Můžeme jim to mít za zlé? No nemůžeme, protože oni byli vydíráni. Zcela jednoznačně byli vydíráni, protože nemůžou přece ohrozit vlastní rodinu, že je vyhodí, nebo že to nebudou mít placený prostě těch 7 dní, nebo kolik to bylo, nebo 10 dní té domácí karantény, když by se nenechali v uvozovkách dobrovolně otestovat, tak prostě museli na to testování. A takhle to bude i s tím očkováním, které se chystá na jaro. Úplně to samé. Jenom zase trošku jenom odbočím. Víte, co před 2 dny zmínil Igor Matovič na Slovensku? Že kdo nebude mít na jaře vakcínu, kdo nebude vakcinovaný, bude muset natrvalo nosit roušku. Jakoby to mělo nějaký vliv. Proč by lidé, kteří nebudou očkovaní, měli nosit roušku, když ti, kteří budou očkovaní, tak je nemůžou nějak ohrozit. Přece to očkování má chránit ty očkované lidi právě před těmi v uvozovkách neočkovanými a nezodpovědnými. Jaký to má smysl? On, víte, Igor Matovič je známý tím, že on nepřemýšlí o tom, o čem on hovoří a mluví. On vždycky něco vypustí, pak si to uvědomí, projde mu to hlavou a po dvou dnech se kajícně lidem omluví. To je... to se nevidí jako u jiných politiků. A jemu to prochází. Nevím teda ještě jak dlouho, ale to je takový zvláštní přístup. Až neuvěřitelně tak trochu drzej. Jako jo. Já nejdřív na vás vytáhnu baseballku, zmátím vás.
tak se zamyslím a potom se vám omluvím, že to bylo špatné rozhodnutí a začnu se sypat prostě popel na hlavu. To je, jako, jo, ale prostě, ale víte, ale Slováci to tolerují. No, teda ne všichni samozřejmě, ale ta většina, většinová veřejnost, ta jako drží jazyk za zuby a my tam sledujeme ty procesy, které tam probíhají. Samozřejmě, že sledujeme i Infovojnu, hlavné zprávy a další servery. Ale v podstatě to je jako ta strana těch lidí, kteří vidí, co se děje, ale pak je tam obrovská armáda těch lidí, kteří třeba tu alternativu nečtou. A ta nedělá vůbec nic. Ta v podstatě dělá globalistům obrovskou radost. Svojí nečinností a poslušností. Poslušností to bych třikrát podtrhl. Ono se nelze divit, protože když vytáhne premiér na ně takový kalibr, nebudeš mít dobrovolné testování, nepůjdeš do práce, to je vidět, to je jako mafie. Jo? To je jako mafie. To znamená výpalné, že vybírali výpalné. To znamená, když to neuděláš, tak to bude takhle a takhle. No, ale abych se právě vrátil k tomu Qantasu, tak v podstatě oni to mají už vlastně tak nastavené, že přece nikdo vás nutit nebude, abyste se nechali očkovat, když teda chcete letět s náma. Vy přece se nemusíte nechat očkovat, vy prostě s náma nepoletíte. A určitě jste zaregistrovali, že britská cestovní agentura UK Travelwind, jedna z cestovních kanceláří britských, vyzvala k bojkotu australského Qantasu za to, že prostě požaduje nebo bude požadovat po lidech očkování. Ale co se nestalo? Letecká společnosti Qantas se zastala Mezinárodní letecká federace IATA, to je Mezinárodní asociace provozovatelů vlastně leteckých spojů, že to, co dělá Qantas, že je záslužné a že IATA jako federace letecká to doporučí všem aerolinkám, které jsou členy IATA, a to jsou všechny aerolinky, kromě několika ze zemí bývalého Sovětského svazu, které kvůli nízkým standardům a špatnému servisu letadel jsou označeny za nebezpečné organizace pro letecký provoz a nejsou členy IATA, ale těch je strašně málo, to znamená všechny letecké společnosti jsou členem IATA, a že to doporučí to očkování, aby tedy dopravci pouštili na paluby svých letadel, svých aerolinek jenom očkovaná, nebo jenom očkované lidi, že jim to doporučí. To znamená, IATA federace se Qantasu zastala. A to je ta hlavní headline zpráva, která by měla rezonovat. Už to není jenom Qantas, to byl pokusný balónek vypuštěný. Nádherný, tlustý, macatý, chucpatý balón vypuštěný z Austrálie od protinožců. Z toho vaku klokani vypustili balón chucpe nateklý. A oni čekali na reakci. Reakce přišla z Británie, že bojkot, a hle, federace IATA podpořila Qantas. Takže, dámy a pánové, oni vypouští balóny, oni jsou tím známí globalčiky, to oni dělají neustále pořád den o denně, viz pan Havlíček a jeho modrá kniha Great Reset v jeho knihovničce, to znamená, to oni dělají neustále, na to prostě si musíte zvyknout, ale je to nachystané. To znamená, neproletíte se bez vakcinace. Ani testy už vám nebudou k ničemu. Nebudou stačit. Ne. Oni to řekli jasně. Jenom ten, kdo bude vakcinovaný, bude moci na palubu letadel Qantasu, a když to podpořila IATA, tak samozřejmě většina, možná ne všichni aerolinky, některé budou se na to dívat třeba tak, že to využijí jako konkurenční výhodu. Dovedu si představit, že některé low-costy to uvidí jako velkou konkurenční výhodu a řeknou, my létáme bez vakcíny. Otázka je, pozor, jak dlouho jim to IATA
a jednotlivá letiště, které jsou vlastně členy Mezinárodní letecké organizace, přímo jako provozovatelé letišť, jak dlouho jim budou dovolovat přistávat na jejich letištích, dámy a pánové. Oni řeknou, a myslíte si, že je to vyloučené? Oni řeknou, vy na palubě máte neočkované lidi, my vám nedovolíme přistát v naší zemi. Nebo oni to specifikují, ne v naší zemi, ale na našem letišti. Nemáte dovolen, protože tam máte neočkované lidi. A v tom okamžiku nějaká konkurenční výhoda bude pryč a ty aerolinky si uvědomí, aha, tak buď teda, jak to bude postavené, do jaké roviny? No buď budeme létat spoluprázdnými letadly do těch destinací, kde bude třeba polovina jenom lidí sedět, ale budou očkovaní všichni a budeme mít nějaký kšeft, anebo budeme lítat s narvanými plnými letadly, ale s problémem, že nám nikde nedovolí přistát. A my ty pasažéry budeme muset vrátit na místo letiště původního odletu. Nikoho nikam neodvezeme. Což by bylo samozřejmě likvidační. Takže mají všechno připraveno, globalčeky, dámy a pánové. Všechno je připraveno. Nezastaví se. Většina lidí, která má nějaký problém, tak má problém jenom do chvíli, než se střetne osobně s tou realitou. To znamená, oni za váma přijdou, ne, nebo ne za váma, oni za váma ani chodit nebudou. Vy přijdete do práce a že jo, šéf firmy, někdo z vedení přijde na provoz a řekne, od příštího pondělí, kdo nemá vakcínu, tak nemůže na provoz. A přijde s právníkem, s firemním, přinese papír. Po práci se všichni stavte v kanceláři na osobním, budete podepisovat dodatky. Dodatky k čemu? Zeptají se lidi. No a dodatky o epidemiologické ochraně pracoviště. A co to bude, co tam je? No, zavazujete se v tom dodatku, že na pracoviště budete od daného data příštího týdne chodit pouze s vakcínou, budete vakcinovaní a zavazujete se, že pravidelně každých 12 měsíců předložíte zaměstnavateli potvrzení o přeočkování na další roční cyklus. Kdo to poruší, bude s ním ukončená pracovní smlouva. Podepíšete dodatek, v pořádku. Nepodepíšete, rozvazujeme s vámi pracovní poměr s tou klasickou zákonnou lhůtou na 3 měsíce, nebo na 2, teď nevím, jak je to u vás. A hotovo. Takhle to bude na jaře. Opravdu, nepřeháním. Takhle to bude. A kolik lidí zůstane v odporu a bude odporovat? Řekne, já radši přijdu o tu práci, přijdu o příjem, přijdu o zaměstnání, ale očkovat se nenechám. Změním práci, půjdu se hledat někam jinam. No ano, tak někteří vlastenci do toho půjdou, že jo? Omezí se na svém životním standardu, půjdou na pracák. No jo, ale ono těch firem bude postupně přibývat víc a víc. Na pracáku jim dají práci, že jo, řeknou, jděte tady do té firmy, tam mají volno, tam berou, vy tam přijdete celý šťastný, že je nějaká práce. Ten, co je vlastně na oddělení, že jo, na osobním, řekne, no dobře, tak tady to máte, jste s tím seznámený vlastně a jo, a tady budete potom taky podepisovat ten papír, jo, letně to očkování, abyste věděl, a vy řeknete, co? No, to je teď to nový právě, že jo, to musí mít každý, že jo, aby jsme byli všichni zdraví. A vy najednou zjistíte, že to je i v nové firmě. A i v další firmě. Za půl roku ve všech firmách ve městě. Takže budete, co budete dělat? No buď budete nezaměstnaný, budete na podpoře, ovšem teď se do toho dostává ještě právní rovina. Jak dlouho vás úřad práce nechá v seznamu žadatelů o práci, když vy se budete vracet vlastně s papírkama, že jo, od zaměstnavatelů, kde bude napsáno nepřijat, odmítl vakcinaci. Bude to důvod, aby vás ponechali v evidenci uchazečů o zaměstnání, anebo řeknou,
No ale milí pane, to je teď jako normální, to vy, jako, vy máte něco proti vakcínám a co jako to, tohleto já a paní řekne, že jo, bude tam sedět, že jo, vždycky ty komisní dámy, které sedí na těch pracovních úřadech a řeknou a vy máte něco proti vakcínám, vám to vadí, vy máte nějaké problémy v rodině, vám to vadí, co máte proti vakcínám. Tam, že jo, se tam začne prostě smát, že jo, na celé kolo. Budou vás mít za exota, že jo, co. A vy to můžete vysvětlit, jaké máte obavy a tak dále a tak dále. A teď prostě najednou se dostanete do situace, kde prostě se stanete terčem prostě nějakého, řekněme, hodnocení, že minimálně teda jste divnej. A když nejste divnej, tak jste nějaký vyplašený, jste plašil. Když všichni se nechají očkovat, protože vy se nenecháte. A najednou vás to dovede do té situace, že mnoho lidí, neříkám, že všichni, ale mnoho lidí rezignuje a řekne do prkínka práce, já to řešit nebudu, já asi přece nebudu komplikovat život. Já si tu vakcínu dám, nebo si někde seženu nějaké potvrzení, že tu vakcínu mám. To je taky možnost, že jo? Češi jsou šikovní, že jo, takže si někde nechají dát potvrzení, jako nedostanou vakcínu, dostanou jenom potvrzení, ale to zase, chápete, to není tak jednoduchý, že doktoři tím budou riskovat. Kdybyste potom někoho fakt nakazili, tak by se potom zjišťovalo, že jo, krevně, rozborem, jestli jste očkovaný, protože tam jsou ty antigeny. Pozor, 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 teď důležité, protože jsme dostali do redakce mnoho dotazů ohledně toho, že přece to se nedá zjistit, jestli jsem očkovaný, dostanu jenom papír od doktora. Pozor, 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 my jsme to ověřovali u lékaře, není to tak. Není to tak. Pokud proděláte vakcinaci, po dobu účinku té vakcíny, většinou jednoho roku, se z krevního rozboru dá vystopovat, jestli jste byli očkovaní. A je to díky těm chemickým a cizorodým látkám, které působí jako nosič v té vakcíně. Oni jsou inaktivní a zůstávají v krevním řečišti. Jo, zhruba po dobu jednoho roku. Podle toho se bezpečně dá poznat, jestli jste prodělali vakcinaci nebo ne. Takže si nemyslete, že do tady toho půjde kdejaký doktor. Budou mít strach, že jednoho dne se to bude prověřovat a zjistí, že on vydal potvrzení, ale neočkoval vás. Za to může přijít o licenci. Jako lékař. A teď, opravdu jste tak naivní, myslíte si, že někdo bude riskovat svoji licenci, aby vám vyhověl? To znamená, ano, pokud to bude třeba rodinný příslušník, je to známý doktor, že jo, známý známýho, tohleto, tak jistě, ale to budou jednotky případů třeba na okrese, že jo, na nějakém daném okrese. Jednotky případů, které si to dokážou takhle v uvozovkách takzvaně ošéfovat přes nějaké jako známosti a tak dále, ale pozor, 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 většina lidí bude skutečně postavená před tu realitu, buď teda take the jab, or nebo ne, anglicky, ale buď teda vezmete bodnutí a jste v pohodě, a nebo nemáte job. Takže tohleto, když si lidé uvědomí, tak najednou jako už jako tam už není ta rozhodnost, tam už není ta rezoluce nebo rezolutnost toho odporu vůči té vakcině, protože ve chvíli, kdy vám to začne ohrožovat vaše zaměstnání, váš zaměstnavatel vás začne tlačit do tady těch očkovacích procesů, kdy manželka řekne, no hele, jestli ty se nenecháš očkovat, tak víš co, ty ohrozíš rodinu, já se s tebou rozejdu, já se s tebou rozvedu, dvě děti, že jo. Co ten chlap má udělat? Nemůžete očekávat, že všichni v té rodině jsou hyper, super, ultra, mega alternativci. Že manžel, manželka, děti, všichni jedou alter, to znamená, že se drží pohromadě, tak by to správně mělo být, ale to tak není v těch rodinách. Není. Tu alternativu dělá třeba ten manžel, že jo, manželka, ta
vůbec netuší, co manžel někde prostě ten poslouchá na sluchátkách někde prostě na počítači nebo na tabletu. A děti, že jo, jsou třeba už napůl dospělí, nebo já nevím, odrůstají, že jo, teenageři a tak dále, mají úplně jiné starosti, to znamená, oni budou se očkovaní ve škole, to možná jste slyšeli. Zase znovu zabrousíme na Slovensko. Igor Matovič zase Matelkovi vymyslel další věc, že budou školní zařízení, školy na Slovensku budou testovat vlastními náklady, že budou testovat, že tam vzniknou testovací centra pro Matovič řekl, ano, pro žáky, tedy pro studenty, pro učitele a pro jejich rodiče, tyhle ty tři skupiny lidí, že se budou pravidelně na těch školách testovat. I rodiče. Tohle to zase vymyslel Matel. Já opravdu jako ty Slováky jako obdivuju, prostě, kde oni berou tu trpělivost s takovouhle vládou, ale jako to je jejich jako věc, to je jejich národ, jejich stát, oni musí sami prostě se snažit něco, jako, ale co je, chápete, takže vidíte, že tam jdou procesy globalistické neuvěřitelné na tom Slovensku. To je něco, to by bylo se úplně na jinou diskuzi, nebudeme odbíhat. Ale znovu, je třeba si uvědomit, že oni to viděli, jak to funguje na Slovensku. Oni to tam viděli. A teď to budou aplikovat všude v západní civilizaci. Všude, ve všech zemích. To znamená, nebude to povinné, protože oni to nemůžou nařídit zákonem, to by bylo v rozporu s chartou a tak dále, a tak dále, a tak dále. To oni nemohou, ale oni to mohou vynutit úplně nepřímo, nepřímým způsobem. Jo? Nepřímým. Tak, teď jsme vypadli, ale máme téměř 9 hodin, tak dáme písničku a my se pokusíme, já se odpojím, jo, tady, a pokusíme se tak obnovit spojení. Dobrý, tak já zahraju. Fajn. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak jsme si romanticky zahráli. No a teď se dáme do telefonátu. Připomenu telefonní číslo, na které můžete volat na otázky a dotazy na buď vedoucího kolotoče nebo na Vítka, ale pravděpodobně na vedoucího kolotoče. 774-139-044, to je telefonní číslo sem do studia. No a já se zeptám, jestli už máme připraveného Vítka s vedoucím kolotoče. Vítku, jste tady? Víme všechny Nataši, Ivany i politické děbíly a vítám vás ve 3. hodině VK, jsi tu taky? No jsem, no, si doufám, že nás zase nebudou rušit, protože je zase výpadek, tak doufám, že to bude probíhat v pořádku, no, takže se dostane na všechny volající. Mm-hmm, tak je, super, jestli vypadá, se do toho můžeme dát, Vítku, jestli se do toho můžeme pustit, tak máme už na drátě prvního volajícího. Dobrý večer, položte svůj dotaz. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Já mám krátký dotaz. Teď tam něco, mě tam teda něco, už mě slyšíte? My vás slyšíme. Halo, a slyšíte. Protože se dobývá další posluchač, tak tam možná něco slyšíte, ale položte svoji otázku, slyšíme vás dobře. Jsi slyšet v pohodě, dobře. Můžeš povídat. Jo, jo. Já jsem se chtěl zeptat, jestli náhodou pan VK neví, a jak to případně je, v Německu s těmi plicními ventilátory, jich se nakoupilo velice hodně a teďka pronikají zprávy, že lidi se na ně dávají, který to vůbec nepotřebují a můžou umřít a umírají taky, jo? Takže to by mohlo být dokonce potom jedno z těch důvodů těch zvyšujících se čísel. A pak mám ještě ano, ne, dotaz na pana Petra Václava, jestli mu chodí maily, když mně přijde od vás odpověď, že nejste ve spojení, jestli to všechno potom vidíte dodatečně, ty maily. Takže tyto dva dotazy, děkuji, budu poslouchat, hezký večer. Ano, maily se zobrazují, to je automatická odpověď, že se tím budeme zabývat a teď už je to na VK. No ano, samozřejmě, to je velký biznes, velký kšeft, ale že by způsobovali prostě úmrtí nebo zvýšená úmrtí, to jako, to nevím, to je asi přitažený za vlasy, ty lidi prostě, kteří přicházejí a jsou na tom špatně s plícema, tak je to kvůli tomu, že ne, že by měli covid, ale prostě mají zápal plic, rozvinutý zápal
do plic a potřebují plicní ventilaci a v dnešní době je znovu. To je, jako kdybychom se znovu vrátili do první hodiny našeho pořadu. Kde my najdeme informace o tom, že to je covid a není to zrovna epidemie, není to zrovna způsobené zápalem plic, který třeba vznikl z přechozené chřipky, z nějakého angínového stavu, když s těma statistikama se tak neuvěřitelně manipuluje, jak jsme uváděli v první hodině ČSU. Nemůžete, kde to máte zjistit, jestli opravdu ti lidé na těch plicních ventilacích mají zápal plic, způsobený typickými tedy virovými projevy, ať už teda té chřipky, nebo řekněme těchto ten klasický způsob, vlastně když vznikne zápal plic, anebo je to způsobené tou činností toho covidu. Kdo to má poznat? V jakém stavu přicházejí ti pacienti? To znamená, oni přijdou se zápalem plic, ten ventilátor jim už nepomůže a oni prostě umírají. Kvůli tomu se používají ventilátory. Takže, aby lidé prostě mohli ještě nějakou chvíli dýchat, ale v okamžiku, kdy někoho připojí na plicní ventilaci, tam je to 50-50. Jo, to už je tak vážný stav, kdy už vaše plíce nemůžou samovolně to dýchat, prostě nervy, které ovládají vlastně těmi svaly, těmi plicními, tak prostě přestávají fungovat a vy se jinak udusíte, když ten stroj vlastně nebude dýchat za vás. Takže to je jako, to není vůbec žádná legrace a ten stav je tak vážný, že to je 50-50. Ten člověk může umřít a může se z toho dostat. Takže takhle by na to odpověděla, dáme prostor dalšímu volajícímu. Doufám teda, že nám to vydrží to spojení a že to dojedeme do konce. Tak jste ve vysílání, dobrý večer, položte svůj dotaz. Zdravím posluchače pana VK, Robert z Fridku. Dotaz na vás, pane VK, možná mimo téma, ale i tak to zkusím. Zajímalo by mě váš názor a pohled s vašimi zkušenostmi a znalostmi ohledně Evropy a světa, kdybyste se vcítil do mé situace. V podstatě je mi 24 let, do půl roku budu mít vlastní nemovitosti nevázané hypotékou, to znamená žádné závazky vůči České republice. Jsem živnostník, 90% práce obsluhuji online. Taktéž možnost být mimo Českou republiku. Rád bych si zde založil rodinu a usadil se, ale když vidím současnou situaci, jak dětem přikazují roušky, restrikce a tak dále, chtíč zakládat rodinu tady mě opouští. Respektive mám v hlavě plán B, zmizet z Česka na nějaký ostrov a žít pohodový život mimo tento matrix v úvozovkách. Co si o tom myslíte, kdybyste se vžil do mé situace a mých možností, jak byste postupoval s ohledem na situaci covid a výhledy budoucnosti. Děkuji za váš názor a za vaši práci, jak svobodnému vysílači, tak BK. Hezký večer. Děkujeme. Děkuji za dotaz. To je otázka peněz. To je otázka finančních prostředků. Pán neřekl, jaké finance má na případnou relokaci připravené. Mluvil o soukromém ostrovu. No tak pokud má několik desítek milionů dolarů na zakoupení nějakého menšího, několika akrového ostrova někde v Karibiku nebo v jiných lokacích, tak to je asi ideální řešení. To jako si nebudeme tady něco namlouvat. Vlastní izolovaný ostrov, nebudete tam mít žádné migranty, nebudete mít tam žádné covidy, nebudete tam, budete tam si sám rozhodovat sám o sobě, to je úplně ideální řešení. Ovšem, co jsem se díval, třeba teď Charles Bronson, jeden z nejbohatších lidí, určitě znáte, tak kupoval, myslím, to bylo v Polynésii, v Pacifiku, takový menší ostrůvek, asi 3,5 hektaru, korálový ostrov a vyšlo to na nějakých 350 milionů amerických dolarů. Není to ani normálně pevninský ostrov, ale je to korálový ostrov, to je trochu něco jiného a vysolil za to takovouhle pálku, takže ano, já říkám ano, pokud máte tedy takovéto prostředky nebo podobně laděné, tak jednoznačně není co řešit. Nepřemýšlejte
o nějakém řešení vnitřně, interně v zemi nad Mahrálem, který samozřejmě bude procházet dalšími procesy v rámci tedy nasunování nového světového řádu, se tomu nevyhne, ale budou to trochu jiné procesy, které čekají Českou republiku, trochu jiné než ostatní Evropu. A proč? To už jsme několikrát vysvětlovali. Ale pokud je tam možnost někde někam se odsunout na izolovaný ostrov, tak rozhodně to je potom ideální řešení, které lze teda jenom jednoznačně doporučit. Horší by to bylo, pokud by to nebyl nějaký izolovaný ostrov, ale třeba jenom myšlenka přestěhovat se do nějakého jiného státu, jenom ad hoc z toho principu, že to bude někde jinde. Pokud byste teda uvažoval o nějakém takovém ad hoc principu, tak to asi by připadalo v úvahu možná v Evropě asi jenom Švýcarsko. Švýcarsko to... Mimochodem, ale pozor, Švýcarsko je velmi, velmi drahá země na život, jo? Na život bytí. A tam taky chodili celý leto s rouškama, i když nemuseli, tam jsou taky dost... No jistě, samozřejmě, ale to je, já mluvím o tom prostoru té životní, o tom životním prostoru té rodiny a systémy, které tam mají nastavené a přímá demokracie a referenda a tak dále, zablokovali tam nasunování migrantů pomocí referenda. To znamená, oni si to dělají po svém. To je to hlavní, to je to sympatické Švýcaři. Z mnoha důvodů, to je historicky dané samozřejmě, to je historicky. Ale to znamená, to by byla jedna možnost. Jinde někde já nevidím, někde cestu, jako, nebo někde světlo na cestu, někde jakoby na to světlo na konci tunelu, někde v tomhle globalizačním, to asi ne. Ale jak říkám, dřív, třeba ještě před 20 lety, takovým ideálem byl Nový Zéland, kde byla velká svoboda. Dneska by si tam o tu zemi ani člověk ani kolo neopřel. To, co tam probíhá pod novou vládou, sfašizovanou, globalizační. Takže ani tam. A to znamená, nějaký prostor, soukromý privátní ostrov je ideální řešení. Pokud toto řešení nemáte, nebo je pro vás nedostupné, musíte udělat vlastní research, průzkum možností, kde to ještě tak nějak vypadá, že ty svobody by mohly být, a hledejte ne ve vyspělých zemích, ale v zemích rozvojových. V rozvojových zemích totiž můžete žít stále ještě velmi slušným životem, když jste tedy při penězích, máte peníze a žijete si na úrovni. Samozřejmě, že okolo vás je chudoba, protože rozvojové země jsou velice chudé, tam kontrast obrovský mezi malou skupinou bohatých lidí a zbytkem 98% lidí, kteří žijí v bídě, ale tam díky vlastně těm starým procesům řízení ty jsou ještě nedotknuté mnoha globalizačními a hlavně sionistickými procesy řízení. Pokud teda zrovna se nejedná o Venezuelu a některou bohatou zemi, která leží na ropě a na podobných surovinách, pozor, to tam naopak se velice zajímají o situaci. Všichni tady ti panáčkové z domu Sion. Takže to ne, ale myslím země jako... nechci přímo jako konkrétně ukazovat, ale ještě stále je za dobré území považováno Belize, za dobré území je považované je Panama, stále ještě považovaná ještě v rámci toho možného, toho penza, toho možného. Není úplně od věci stále ještě Chile. Chile je také prostě země, kde i když tedy Pinochet tam skončil, tak jsou tam některé vlastně procesy, které ještě zdaleka neodpovídají těm globalizačním prvkům, které by někdo očekával. Ale zajímavým místem určitě, kde byste se mohl taky jako pohybovat, tak je třeba San Marino, případně Monako v Evropě, to jsou další možnosti, kde zase znovu, protože jako smetánka, že jo, tam žije a sportovci a tenisti a tak dále, tak dále, tak je to prostor vhodný pro určitou relokaci, ale všechno tady ta místa prostě vyžadují určité plánování, mnohá z nich vyžadují opravdu velké peníze.
pán neřekl, jakou představu, jakou lokaci, jakou alokaci prostředků má, takže nemůžeme nějak jako přesně jako určovat prostě nějaké prostředí. To si musí prostě lidé vždycky tak nějak udělat ten research na tom internetu, vyhledat si informace o těch zemích, jak to tam vypadá, minimálně půl roku předem sondovat, číst tamní tisk, to znamená, jak je to tam nastavené, jak je tam politika, jaká je tam bezpečnost a tak dále, tak dále. Bohužel to nemůžeme poradit, tohle to je na dlouhé téma, že dáme prostor dalšímu volejcímu, pokud má. Já bych jenom Robertovi doporučil, až si vyber nějaký ostrov, tak ideálně třeba někde v Karibiku, Bahamy nebo Kubu. A až se tam zabydlíte, Roberte, tak nám dejte vědět, zavolejte nám a uděláme tam příští sraz Svobodného vysílače. Jenže my se tam vlastně nedostaneme letadlem, protože nikdo z nás nebude očkovaný. Takže ono to je vlastně úplně stejně jedno. Dáme prostor dalšímu posluchači radši. Tak jste se dočkal, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, to jsem agent Milan. Já bych měl na pana VK dvě otázky. Vrátil bych se k prezidentským volbám v Spojených státech. A zaznamenal jsem zprávu, že Sidney Powell, právnička z Trumpova právního týmu, už není členkou toho právního týmu. Po té tiskové konferenci s Rudym Giulianim, kde teda zmiňovala nějaký ty důkazy o spalšovaných volbách. A potom, že Trump omilostnil Michaela Flynna, vlastně bývalého šéfa CIA, tak jestli tyhle ty dvě věci nějakým způsobem souvisí, nebo jestli to náhodou neznamená, že ta právnička byla spíš vzata pod nějakou ochranu, a případně jestli ta věc s Michaelem Flynnem nemůže být nějaký na jednu stranu buď jedna varianta, jeden z posledních tahů Donalda Trumpa, dokud ještě může pro své lidi něco udělat, anebo naopak, že ho potřebuje mít zase použití, a aby nebyl obtěžovaný soudníma tahanicema, tak aby mohl fungovat, tak ho omilostnil. Takže to je jedna otázka, Sidney Powell a Michael Flynn. A pak druhá věc, to znamená... Já bych to nechal na té otázce, ona bude obšírná, tak nechte si to na příště. Děkujeme. Jenom kratince, jenom fakt... Děkujeme, mějte se. Ne, děkujeme, opravdu nejde. Tak můžeme odpovídat. Dobře, mějte se krásně a já chci poděkovat panu posluchači, že položil dotaz o Americe, o Spojených státech, protože nám se to nevešlo do těch 2 hodin necelých, takže moc děkujeme za dotaz. VK, povídej. No, je to na další téma, to bychom jako vůbec nestihli. Ve Spojených státech, ano, Sidney Powell, když to je dezinformace, samozřejmě to je těžká dezinformace, Sidney Powell nikdy nebyla jmenovitě v prezidentově, v Trumpově právním týmu, byla tam jenom jako poradkyně, nebyla členko, byla poradkyně Trumpova týmu. Ona totiž zastupuje hnutí, americké občanské hnutí We the People, my lid. Ona není advokátkou součástí onoho právnického týmu, i když ono to bylo hodně jako tlumočené, jako že je, ale byla poradkyní, nikoli členkou týmu, to je rozdíl mezi advisor a member, ty rozdíly tady v těch právnických stavech, které tam jsou ve Spojených státech. Ten krok, který byl učiněn, byl kvůli tomu, že americké zákony neumožňují oficiálnímu americkému prezidentskému právnímu týmu přijímat dotace bez omezí. Problém jsou peníze. Museli udělat to, že Sidney Powell, která má největší sílu, má nejlépe zpracované žaloby, které vlastně včera podala v Georgii, žaloba, která má 104 stran proti tamnímu guvernérovi a proti asi dalším 8 osobám, obrovská žaloba, tak ona může, ona když je nezávislá a ona zastupuje hnutí We the People, není americkými zákony o financování volebních kampaní nějak omezena. Jenže právní tým Donalda Trumpa
zastupuje volební kampaň Donalda Trumpa a podle zákonu může přijímat občanské dary jenom v limitované výši. Na jednu osobu je to, myslím, $250. To je limit. Více nemůže. A protože ty náklady jsou obrovské, tak oni musí část svých právníků v podstatě vysunout ze svého právního týmu, aby nebyli členy právního týmu, aby mohli vybírat peníze na svých stránkách jménem hnutí nebo jménem svým. Proto když se podíváte na osobní stránky Sidney Powell, tak tam má svoji fotografii a dole žádost o finanční příspěvek. To je celý, co má na webové stránce. Plus teda jako informace o tom, vlastně, co dělá a tak dále a tak dále. Podívejte se tam. To znamená, aby mohla čerpat bez omezení dotace na volební žaloby na podporu Donalda Trumpa. To znamená, mezi nima žádný rozpor nebyl a není. Je to kvůli penězům, kvůli financování, které je v Americe takovým trochu hloupatým způsobem nastavené prostě, že volební kampaně a jejich affiliates, to znamená ti, kteří s nima jsou v podstatě ve styku, to znamená i poradní týmy, i jejich právnické týmy, tak jsou omezeni limitem peněz, které můžou čerpat od amerických občanů. To je celé. No a co se týče Michaela Flynna, no, to bylo velké samozřejmě, protože on vlastně 4 roky čelil soudním tahanicím, protože byl vlastně obětním beránkem a demokrati na něho ušili to, že vlastně byl hlavním architektem jakési ruské koluze, to znamená, že Trump se domlouval s Rusama a tak dále, bylo to samozřejmě všechno vyvráceno, ale jde zkrátka o to, že tohleto je jenom v podstatě jakoby snaha vytáhnout generála, který bude ještě možná v následujících týdnech velmi důležitý pro vedení určitých operací a určitých rozhodnutí v případě, že věci se stanou very ugly v následujících dnech a týdnech, což Donald Trump naznačil na včerejší tiskové konferenci, že do 20. ledna, kdy se má inaugurovat nový prezident, že se ještě může stát spousta věcí, které otřesou Spojenými státy, nebo shake up the USA entirely. To znamená, generál Flynn je teď po boku Donalda Trumpa a je připraveno. Je připraveno. Ke všemu. Takže proto on musel být zbaven všech věcí, aby to bylo z čisté vody a teď vlastně přichystane úplně všechno. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volající. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Já Praha. Prosím vás, tak vypadá to jako, že teda všichni ty Trump, jo, Putin a tak dále, že všichni teda asi naplnějí to, co jste v té první polovině povídal, že jo? Nebo to tak jako vypadá. Vypadá to tak, jako kdyby každý odpor nějaký demonstrace neměli vůbec nic cenu, jako jo. Takže to jsem si říkal, že třeba k tomu, jestli byste něco, že ty lidi jako se snažejí, že jo, pořád jako ten odpor nějak se organizuje, snaží se lidi, jako jo. A teď jako, že jo, nějaký naděje k tomu Trumpovi se jako vážou. Tak to je první. A druhý se... Co vlastně plánujete vy, jestli máte připravenou raketu, nebo naopak nějaký stroj pod zem, nebo něco takového. Nemyslím, abyste mluvil o tom, jak o vaší rodině, to se klidně vymyšlete něco. No? Tak nevím, jestli tomu bylo rozumět. Dobře, no, paní. Moc děkujeme, mějte se hezky, zdravíme do Prahy. Jo, děk. Taky, zdravíme. Tak, VK, půjdej. No, to já mám vždycky jako obavy, že prostě naše pořady můžou vyznívat jako velice pesimisticky, že prostě, že je hotovo a tak dále, protože tak já se snažím vlastně předkládat ty věci tak, jak jsou a jak se odehrávají a jak jsou navrženy a naprojektovány a jedině to v podstatě jako posiluje de facto lidi na alternativě, aby viděli, aby byli připraveni na náraz. Když se chystá čelní střed, bouračka
musíte opřít kolena, musíte vlastně být přivázaný, musíte čekat náraz, obrovský střet, kolizi, musíte být připravený, musíte být ready, protože potom přežijete. Potom přežijete. To je úkol alternativy. Tedy aspoň té skutečné alternativy. Úkolem alternativy není věšet lidem buliky na nos, slibovat jim lži, aniž bych já nějak konkretizoval nějaké konkrétní subjekty a tak dále, ale právě toto. To znamená schopnost přinášet věci surově tak, jak jsou, a připravovat lidi na procesy následující. Nemyslete si, že to je jako příjemné lidem do půl roku dopředu říkat, že nebudou moci chodit do práce, když nebudou mít covidový pas, jak jsem psal v dubnu tohoto roku články. Lidé mi potom psali, že straším, že děsím lidi a tak dále. Mě to nedělá radosti do půl roku předem něco lidem. Mohl bych říct, nebo mohl bych si říct, nebudu těm lidem to říkat, oni to potom uvidí, nebudu to prozrazovat a tak dále. Nedělá mi to radost, ale důležitost, nebo to, co je důležité, je v tom, že když lidé to ví dopředu, tak dokážou se připravit, dokážou v podstatě odolávat těmto úderům, ale není možné jim předejít. To znamená, vy když víte, že vám selhaly brzdy a v tom autě jedete proti té překážce, tak to prostě nezastavíte. Ale můžete přežít ten náraz. Podívejte se. A to, co je teď důležité na alternativě, je záchrana rodiny, rodinného kruhu. To je to, co může každý na alternativě zvládnout. Nedokážete překlopit globální procesy řízení, které vychází z první priority. To nedokážou ani celé národy. Protože to jsou dlouhodobé procesy, které jednotlivec ani národy celé nemůžou zvrátit. Jsou dané populací, jsou dané výchovou v civilizaci. To znamená, nemůžete dělat něco, co je v roli sisyfovské práce, to znamená něco, co je marné, nějaký boj s větrnými mlýny, s nějakými přeludy. Když se dělá demonstrace a chcete odporovat například migraci, přijde na demonstraci v Praze 500 lidí. Když demonstraci dělá druhá strana, vítači, sluníčkáři, různí chvilkoví milionáři, tak na tu Letnou přijde přes 250 000 lidí. Podle mobilních operátorů 306 tisíc lidí. Minulý rok v červnu, 1 000 000 chvilek, když tam Mikuláš Minář jako jednatel 1 000 000 chvilek se svým kolegou panem Rolem vítali římskokatolického Jáhna ze Sudet. Bylo tam 306 tisíc podle mobilních operátorů. Přes 300 tisíc lidí dokázali dostat na Letenskou pláň. Kolik takových lidí nebo podobných počtů dokáže dostat Národní fronta, nebo to, co bychom nazývali Vlastenecká fronta, alternativce? Kolik lidí? 500 na Václavák? 1000? 1500? 2000? Když se zadaří. Chápete? Proč to nejde? No, protože procesy řízení za 30 let naučili tu mladou generaci chvilkařů dělat demonstrace. Naše starší generace k tomu nebyla vychována. To je ten důvod. Máte odpověď, proč starší generace nedokáže dělat ty velké demonstrace. Nás k tomu nikdo nevychoval. Myšlenku, ne, že jako po stránce úřednické, administrativní, jak svou demonstraci, to ne. Já myslím v mysli. Uvědomit si, že je tam třeba, aby tam všichni šli, to znamená ta výchova k té občanské aktivitě. Jenže oni jsou vychováni k tomu, aby uctívali globalizaci, aby uctívali evropanství. Že my už nejsme Češi, my se cítíme být Evropany, ti mladí lidé. To znamená, oni jdou na to
náměstí demonstrovat proti Babišovi, proti jeho vládě a tak dále a tak dále a jsou vychovaní z těch škol, z těch základních, středních, vysokých k tomu, aby demonstrovali na povel, na příkaz, na základě nějakého facebookového ujednání a tak dále, nemají problém. Hned jich je tam 300 tisíc. To je realita, to je fakta. S tím nemůžete bojovat. Znáte to, co se říká, starého psa novým kouskům nenaučíš. Lidé, kteří byli vychováni v dobách Husákova režimu, tohle to nemají v krvi. Jo? To nemáme v krvi. Nemáme. A nová generace, ano. To znamená, my nemůžeme bojovat prostředky, které neovládáme. Které nemáme zvládnuté jako nová generace Y. Respektive už jako generace Z a tak dále. Ale to je právě třeba si uvědomit. To znamená, my můžeme ovlivňovat procesy v rodinách. Tam jsme silní. Tam se nám nikdo nevyrovná. Generace Husákových dětí. To znamená, to je ten prostor. Tam my můžeme ovlivňovat. Tam můžeme burcovat. Tam můžeme posilovat vazby. Tam máme úspěch. A to je přitom ta nejdůležitější priorita, znamená světonázorová, že? Výchovná. Znamená, ale má jednu nevýhodu. Výsledky se objeví a dostaví až za nějakých 20-25 let. Takže takhle bych na to odpověděl. Já vím, že to bylo komplikované, ale aby aspoň tedy posluchači věděli, jaká je ta realita, co můžeme tedy dokázat a co v podstatě je v rámci tedy nějakých iluzorních představ. Já bych teda dal prostor dalšímu volajícímu, pokud teda máme někoho. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer všem, tady posluchač z Olomoucka. Já mám taky takový dotaz mimo téma trošičku. Vy jste se o tom částečně zmínil, o tom Švýcarsku. Já mám informace, že ve Švýcarsku je obrovský problém s migranty, že rodilí Švýcaři se stěhují ze Švýcarska mimo zemi. Vy jste zmiňoval, že to tam referendem zamítli, tu migraci. Mohli byste to nějak, prosím vás, upřesnit? No, ano. Děkuji. Ano, samozřejmě. No ano, samozřejmě, že jich zamítli. Zamítli ji potom, co už nemohli zvládnout migrační vlnu, kterou tam měli. Právě kvůli tomu to zamítli, že už další nebudou přijímat. Ano, je tam problém samozřejmě, ale to se týká právě těch větších měst, jako je Curych, Bern, v Davosu a další místa, kde... Zkrátka znova, ten samý problém, to znamená, mluvíme tedy především o takové té, řekněme, migraci, která víceméně je napojená na globalizaci, nejsou to přímo migranti ve smyslu, že by někde utíkali přes kopečky, ale ten problém je trochu někde jiný, protože i v tom Švýcarsku jsou rodiny obchodníků ze Saúdské Arábie, z Kataru, kteří tam mají banky nebo pobočky svých bank, a žijí tam a z těch Arabů jsou sice už Švýcaři, ale jsou to stále Arabové. A ten problém tam zaregistrovávají v tom Švýcarsku. Jo, kvůli vlastně finančním rodinám velmi bohatým a arabským a Spojené arabské emiráty a další arabské země, které mají své rodiny v Švýcarsku a rozvíjejí tam svoje komunity mimochodem. Nicméně stále Švýcarsko je zkrátka velice specifické v tom, že to je v podstatě země, která je složená ze samostatných států, z kantonů, které de facto mají tak obrovskou autonomii a nezávislost, až by se dalo říct, že Švýcarsko vlastně není jednotný stát, ale složený z mnoha desítek kantonů. Takže každý kanton to má úplně jinak. Jo, to je důležité. Švýcarsko je v podstatě kantonově členěné území, kde v jednom kantonu máte takové a takové daně, mimochodem. Daň z příjmu, spotřební daň tady je jiná, tamhle je jiná. To je něco neuvěřitelného. Takže Švýcarsko je specifická země, ale jak říkám, oni tam vlastně měli to referendum, ale to referendum nevzniklo samovolně. To vzniklo v důsledku na ty negativní zkušenosti, především se s bohatlými Araby, většinou rodinní příslušníci, různé kluby arabské, to byly problémy v Curychu,
tam měli ten klub a tam bylo potom násilí a znásilňování švýcarských bílých holek a tak dále a tak dále. Bylo i ve švýcarském tisku, takže samozřejmě, že to vzbudí potom takovou tu nenávist a naprosto oprávněnou. No, Švýcaři si to potom odhlasují, ale nemůžou už si odhlasovat vystěhování těch lidí, když tam mají občanství. Chápete? To už je pozdě. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostě dalším volajícím, pokud máme někoho. Dobrý večer, jste ve vysílání, je to pro vás, dejte otázku. Dobrý večer, ještě jednou Milan. Zaznamenal jsem na Seznam Zprávy video z chasidské, z židovské svatby, z chasidské synagogy v Brooklynu, která se konala tento týden. Byl to chrám Itef Les ve Williamsburgu. A bylo tam 7000 lidí v té synagoze a současný starosta Andrew Cuomo, že bude celou tu věc prověřovat. Není to náhodou nějaká součást boje, že až sionistů proti chasidům? Děkujeme, já jenom poprosím, protože se nám volá hodně lidí, snaží se jmenovat hodně lidí. Prosím, dodržujte to pravidlo, já to budu asi na začátku všech posluchačských dotazů opakovat, protože to asi potřeba. Nevolejte nám dvakrát, prosím, protože tím zabíráte prostor dalším posluchačům, kteří se chtějí dovolat. Prosím, dodržujeme aspoň tohle pravidlo. VK, povídej. Já to odpovím, jestli to je mezi nima. Tam jde o něco jiného, já jsem o tom hovořil v první hodině našeho pořadu. Andrew Cuomo, jakožto jejich šílený guvernér, tak tam v podstatě zakázal bohoslužby a svatby židovské jsou bohoslužby, probíhají formou bohoslužeb. Většinou je to tedy, ta přítomnost je tedy těch rabínů z několika kongregací nebo z několika těchto židovských obcí. Vlastně oni svolají všechny ty příbuzné, jich tam spousta ze všech různých odvětví a ze všech různých linií. A je to v církevním prostředí a má to církevní punc, takže se na to vztahuje církevní událost. Ale právě nejvyšší soud rozhodl, že tyhle ty setkání a tady ty akce nelze zakázat. To znamená, že Cuomo tam má takzvaně po ptákách. Naštěstí. Ale rozhodl soud jenom díky tomu, že tam je, nebo že tam byla vlastně dosazena před volbama ještě Amy Coney Barrett jako pátá konzervativní soudkyně nejvyššího soudu. Ti čtyři, co jsou tam, ti ostatní, to jsou liberálové, včetně Robertse, který měl být tedy jako konzervativec, ale úplně se změnil, zešílel, stal se z něho liberál, jsem je liberální šéf nejvyššího soudu. Roberts je, to je kauza, to je případ, to je něco neuvěřitelného, chápete? No tak asi možná, že ho nějak motivovali, nějak to se stává taky, bohužel, no, nevýjimečně, že jo. No, takže, a to je ten důvod, takže oni, ano, oni si nenechají sáhnout. Klasičtí, ne, vůbec ne. Ti se sakra umí postavit za svoje práva. Hned prostě vylezou do ulic a hned tam prostě, že jo, tancujou a tady ty věci, oni jsou velice temperamentní. A prostě to je naprosto jako klasika, jako od nich. Ale samozřejmě, že oni jsou silně proti sionismu, to jsou, oni tam vždycky pořádají ty demonstrace proti Izraeli. Chasičtí vždycky v New Yorku mají ty demonstrace, jsou přeškrtnutý vlajky Izraele a zhodla to, že proti vlastně jejich sionismu a tak dále, tak dále. To se podívejte na videa, to jsou na YouTube. Takže ano, to je válka, je to válka mezi že a že zcela jednoznačně Cuomo, to je sionista jako vyšitej, to se na něho podíváte a hned je vám jasné, to je chazar jedna báseň. No. Takže takhle by na to odpověděla. Dáme se do dalšího, nebo do posledního asi zřejmě, volajícího, pokud máme někoho. Máme, ale ještě urgovala naše posluchačka, že stejně odpověděl VK na to, jestli raketou nebo podzem. Ta reakce VK zajímá. Jo, raketa nebo podzem, ani jedno, ani druhé. Tak na to odpovím. Fajn. Tak jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Takže dobrý večer, zdravím pana VK i vás, všichni posluchači. A mám takový dotaz. Nedávno jsem viděl na jednom webu,
na jednom webu video, kde se vyjadřoval byzantský patriarcha, že jo, Timotej Metoděj, a mluvili ohledně vakcinace a toho, a překvapilo mě, že mluvili o tom, že Polsko, vlastně polský sejm, toto uzákonil, že to je to nějaký deník ústavy, nebo co to tam bylo, pod číslem 1845, uzákonili vlastně, že Poláci budou povinně očkováni. Jestli o tom něco víte? To mě jako dost překvapilo. No, na to odpovím jednoduše, o tom nevím nic. To jsem neslyšel. Nevím, neznám. Tak. Možná dáme prostor tedy ještě někomu další. No, to bylo rychlý. samozřejmě. To jsem celkem i... máme ještě někoho dalšího, Petře, nebo... Máme právě volá, tak já to vemu na ostro. Dobrá. Dobrý večer, stlumte si za sebou rádio a položte rovnou otázku, protože jste ve vysílání. Já vás všechny zdravím, dobrý večer. Mám jednoduchý dotaz na pana VK, a sice myslíte si, že pan Trump zůstane i nadále prezidentem Spojených států, anebo ho nahradí ten pedofil Joe Biden? Děkuji a přeju vám hezký víkend. Naschle. Děkujeme. Děkujeme. Já jenom... Tam je nějaký strašný pískání, co to je? No, právě to jsem chtěl, to byl asi telefon. Já jenom VK chci říct, že Donald Trump se nechal slyšet, že pokud nevím, jestli 13., 14., 15. prosince zbor volitelů ho znovu zvolí, tak je ochotný odejít z Bílého domu, čili on tohle měl prohlásit Donald Trump, takže myslíš, že už si chystá nějakým způsobem, že ho opravdu převálcují v rámci těch ukradených voleb? No, nevíme, nevidíme do těch procesů, do těch struktur úplně dozadu. Já jsem ho taky zaregistroval a opravdu nevím, jestli tam se nehraje ještě nějaká jiná hra, to znamená nějaká jiná role. Každopádně to by znamenalo, že de facto by umožnil převzetí úřadu prezidentem, který ukradl volby. To znamená, tím by de facto úplně popřel celý svůj odkaz, tím by de facto zradil svoje voliče, protože by de facto umožnil nástup do funkce někomu, kdo ukradl volby. Nevím, jestli tohle je pouze jenom jako triko z Trumpa na uklidnění nějakých vln, které vlastně vznikly tím, že vlastně omilostnil Michaela Flynna, ale ono to není jako jediný prostě takový vlnolám, který se najednou prostě jako objevuje. Proč ten vlnolám se objevil právě už při tom, když vlastně oni řekli, že se jako distancují prostě od Sidney Powell, tak taky to zase jako vysvětlovali tím, že jako, že Trump, že co se to děje, že to nedává smysl. Ne, v tom jsou zkrátka jejich tahy, šachové tahy, které oni vlastně de facto se snaží neodkrývat a snaží se do poslední chvíle de facto jakoby zakrývat, a jediné, co se tam vlastně, o co se hraje, je, aby ty kauzy se dostaly před americký nejvyšší soud. Oni musí nejprve vyčerpat všechny nižší možnosti, to znamená federální soudy, apelační soudy a tak dále, a v okamžiku, kdy je vyčerpají, tak to půjde k nejvyššímu soudu. Tam mají konzervativci většinu. 5-4. To znamená, tam to musí projít. Pokud tam by došlo ke zradě, tak to je hotovo. To je vymalováno. Ovšem to by bylo potom vymalováno úplně, úplně vlastně ve celých Spojených státech, kde by tam, ano, samozřejmě tam by vypukly nepokoje. Nepokoje, ozbrojená střetnutí zcela jednoznačně. Ne, že by tohleto nebylo v plánu globalčíků. Ne, že by s tím nepočítali. Takže i s tím je nutné teda počítat nebo mít z toho na zřeteli tyhle ty věci. No a my máme 22 hodin, máme 22.00, takže to byl asi poslední dotaz, předpokládám. Já se teda s tebou loučím, Vítku, potom ještě zavolej. Loučím se i s tebou, Petře, no a se všemi našimi posluchači a čtenáři. Doufám, že dneska jsme vás zase nevyděsili, že to nebylo moc pesimistické, ale příští týden to možná bude o něco
lepší, horší, já nevím, každopádně budeme velice rádi, když již příští týden v pátek po 19. hodině si nás zapnete, přineseme nové informace, takže vám přeji pro tuto chvíli krásnou dobrou noc. A jenom závěrem dvě stručné poznámky v souvislosti nebo s poukazem na omilostnění Michaela Flynna Donaldem Trumpem, tak vzpomínáme si na konec prezidentského mandátu Billa Clintona a on v podstatě několik hodin před koncem jeho prezidentského mandátu osvobodil mafiána skutečně světového formátu Marka Davida Riche, na kterého byl vydaný zatykač ve Spojených státech, bylo mu zakázáno v rámci i extradice, protože on se schovával ve Švýcarsku, tam neměli v rámci těch zločinů, které on spáchal, extradiční právo v rámci toho teritoria vydat ho do Spojených států. To znamená, že to byl mafián opravdu světového formátu, ruská mafie, jo, židovská mafie a tak dále. Prostě neskutečný zločinec a v podstatě Bill Clinton mu udělal milost několik hodin před koncem jeho prezidentského mandátu, takže to jenom tímto způsobem bychom to mohli zakončit v rámci porovnání. A ještě taková poznámka možná na jaro 2021, až budou opravdu ty vakcíny v České republice, tak bychom mohli udělat kontra něco, jak dělají letecké společnosti, a lidé, kteří se nechají očkovat dobrovolně, tak prosím, neposlouchejte nás. A poslouchejte nás pouze ti, kteří se očkovat nenechají. A to bude takový trošku filtr. Uvidíme, jak to bude dál probíhat a kolik posluchačů nám budou přibývat posluchače nebo ubývat. Takže to je všechno. VK, já ti moc děkuju, Petře, tobě taky, milí posluchači, za vaše telefonáty, za vaše sdílení, komentování na YouTube a všude, kam se dostanete. Sdílejte nás, prosím, protože my nemáme drahou reklamu. My jsme chudí, nikoli studenti, ale tak střední a starší generace lehce, ale my jsme stále věčně mladí, forever young. Takže zdravím vás, přeji vám hezký večer a ahoj. Pánové, děkuji vám oběma, děkuji všem, kteří jste se zapojili, kteří jste telefonovali, i vy, kteří jste se nedovolali, zkrátka dobře, je to interaktivní pořad a je to naše vlastně takové společné vysílání. Mějte se krásně, od mikrofonu, jak jsem už tady naznačil, se loučí Vítek, vedoucí Kolotoče, no a Petr Václav, takže zahrajeme si písničku a do Hajan, dobrou noc. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.